Dobrý večer. Dobrý večer. Děkujeme za krásné přivítání, omlouváme se za malý skluz. Jaký skluz, to je vždycky? Že ale jo? Většinou se za to neomlouváme, což je neslušné, takže omlouváme se za malý skluz, který je sice vždycky, ale neměl by být. Ano. My vás každopádně vítáme na 45. silných řečech. To mě překvapuje. Co? 45. To je krásný. To je hrozně hodně. A dneska je to speciální díl, který je věnovaný basketbalu. Tak já se jenom zeptám úplně na začátek. Kdo z vás fandí děčínskému basketbalu? Já jsem byl v té Maroldovce. Tak ještě jednou. Kdo z vás fandí děčínskému basketbalu? To je lepší. A je tu někdo, kdo fandí ústeckému basketbalu? Jenom smích. Opavskému basketbalu. Samozřejmě bychom přivítali rádi, fanoušky. Teď jsem si uprdnutí tam zádu. Tak jsme rádi, že jste přišli. Děčínský basketbal si myslím, že je vidět víc a víc. A my jsme rádi, že můžeme dneska tady mít hosty, který už nahoře jsou velmi rozverní. A myslím si, že bude dneska docela sranda, že se dozvíme věci, které třeba nevíte o těch hráčích a mě samotného to zajímá, protože jsem byl vždycky na té jako tribuně a říkal jsem si, co si tak asi myslí, tak dneska se jich na to zeptáme. Takže jsem rád, že jste tady. A bylo by asi dobrý říct, jak to vlastně celý vzniklo. Možná jsme jim měli říct, že jsou slyšet, i když jsou nahoře. Ono jich je hodně, oni ještě jsou dlouhý, takže prostě to tak je. Vlastně celý to vzniklo tak, že asi před půl rokem jsem Tomášovi Pomykálkovi napsal: Tome, tyjo, díky moc za doporučení hosta, že mě seznámil s někým, koho jsem neznal, on pak tady byl. A říkám, to je skvělý, on sem fakt přijede, je to jenom díky tobě a byl bych rád, kdyby si přišel se podívat, bude to fakt paráda. A on, jo, super, tak počítám s tím. A pak mi psal, hele, já jsem viděl ten plakát a já na něm nejsem. A já jsem říkal, no ale to nebylo v plánu. Já jsem myslel, aby se si jako přišel podívat. A on, já už jsem to řekl rodině, že budu hostem. A jelikož měl už ten večer jako volný termín, protože s tím počítal, tak jsem přišel a domluvili jsme se, že by přišel někdy jindy. A on mi říkal, ne, už nepřijdu nikdy, leda, že bychom se dostali do finále. A to se stalo. Takže on už asi jako nechtěl, neměl to v plánu, ale on, co se dá dělat, je tu. Dneska ho tu uvidíte. Takže, třetí letní den. Začínáme 45. Ty světla jsou brutální. To je dobrý. Nemůžeme malinko stlum? Ne, vůbec, takhle ne. Aspoň se leskneš hezky. Ti dodá, to dodá ten glanc. Já si přijdu jako na roštu. A, dobrý, děkuji. Dámy a pánové, můžu? Já nevím, co ještě bych řeknu. Jo, řeknu. Potom, až to skončí, tak nikam nechoďte, protože tam bude afterparty, hraje tam DJ Kety, což bude jako... Vynikající DJ. Což fakt jo. On je výborný. A kor na takovýhle party, on se vyznačuje tím, že vůbec není za tím pultem a někde kalí, jako. A dneska můžete být jako toho svědkem, no. Takže to je všechno z technických hlášení. Tak nikam nechoďte pak. Takže dámy a pánové, dovolte, abych přivítal našeho dnešního prvního hosta. Yes, yes. Kterým je pán yes. Tomáš Grepl! Dobrý večer, ahoj. Portík, dej mu teda mikrofonek. Ahoj, Tome. Ahoj. Jsi ty kámen totiž. Ahoj. S trenérem. Čau. Tak co, Tome, jsi nervózní? Jsem nervózní. Fakt? To je asi poprvý v životě, ne? Ne, já jsem byl kolikrát už nervózní. Že my když jsme se bavili o tom, že by jsi sem přišel, tak si říkal, že kolik jako budeš mít času, jako ten tvůj blok, jak bude dlouhý. Já jsem říkal, 20-30 minut je u nás tak normální. A ty jsi říkal, co blázníš, to já potřebuji aspoň 2 hodiny. Takže prosím, můžeš. A skvěle. Kluci, vy jste vtipní. Jo, jo. No zatím ne ještě. To se rozjede. No tak co bys tak jako řekl na úvod takhle jako davu? Já vím, že ty mluvíš často jako hráčům, umíš mluvit, ale zase tak často asi nesedíš naživo proti partě lidí, kteří se jdou bavit s drinkem. Je pravda, že já jsem takhle nikdy neseděl, to je pro mě úplně nová zkušenost, takže já když se podívám, tak některé obličeje znám z haly, že jo, z basketu, některé i z města, ale je to teda, není to žádná jako velká zkušenost v tom, že je to prostě jiný. Je to jiný.
kdybyste tady mě dali příště koš, až mě pozveš, tak by to mohlo možná být co lepší. A ten tam je, tam. Tam je i tříděnej. Jedno. Hele, ale ten byl dobrý. Děkuju. Je to vtipný, protože dneska jsou zatím poslední silný řeči a na těch prvních byl taky basketbalový trenér. To je jakoby náhoda. Jako úplně jiný, ale. Jako jde ty. Kolikátý jste říkali, že to je 45? 45, no. Jste to stihli hodně teda, jste dobří. 45 jste začínali, no. Jako a... táhne se to, ale... Ale před deseti... před deseti lety. A jsme podle mě jediná talk show, kde byli dva trenéři BK Armex Dičí. A já jsem jeden z těch dvou? Jseš jeden z těch dvou? Ne. Ne, ale tak pojďme, a pojďme si teda říct, jako, protože my jsme tady měli pana Budínskýho, pak si nastoupil ty a řekni mi, jaký to je, protože on byl jako, jako můžu říct, že jako milovaný tady takovej, jako, měli ho rádi lidi. Tady má, dej si vodu. Hráči jako míň trošku. Že byl jako takový jako přísnej, ale zajímá mě, jak se jako nastoupilo po něm, protože určitě byly nějaké jako očekávání, a jak se ti jako sem přišlo a jaký byl pocit, když jsi přišel a přijalo tě to jednak ten tým a druhá jako lidi a fanoušci. Tak Pavel Budinský tady byl 15 let, což samo o sobě je unikátní doba, která nemá obdoby v nějakým, řekněme, nebo v nějakým československým sportu víceméně. Takže pro mě to v každém případě byla výzva. Nicméně to všechno se upeklo tak hrozně rychle, že já jsem vůbec neměl čas přemýšlet o nějakých takovýchhle mých pocitech, takže já jsem prostě vklouznul do toho, šel na trénink, druhý den zápas a se to celé rozjelo samo. Mm-hmm. A co se týče Pavla Budinského, tak ten tady odvedl velký kus práce. Já si úplně nemyslím, že by ho hráči neměli rádi, protože on jako svou kvalitu má. Já si myslím, že za něj, protože měl ten manšaft o něco zkušenější, než co jsem měl já ty poslední 4 roky, takže nepotřebovali tolik trénovat, jako potřebujeme trénovat my. Takže dokážu si představit, že hráči spíš jako víc nenávidí mě, než Pavla Budinského. Jo, takhle jo. No a to je vlastně jako další věc, protože já jsem tě poznal, nevím, rok a půl, možná 2 roky zpátky. Vždycky jsi byl příjemný, dobrý společník někde v uvozovkách u piva, protože jako jsme u toho pivo nepili, ale... Kde jsme se potkali? Podle mě u nějakého fotbalu tehdy poprvé pořádně, když jsme koukali na Euro nebo něco takového, pamatuj si to? No ty jsi musel být strašně na plech, když si to pamatuje jenom on. Ne, to dál na Euro Patrik Šik, ten půl z té gólky, z té půlky. Jo. No a já jsem vlastně trošku byl na tebe zvědavý, protože jsem o tobě slyšel vlastně jenom samý negativní věci. No tak, počkej, to jako nevnímáš, jako že nejsi úplně nejoblíbenější člověk na světě? Ale teď já jsem miláček, já jsem mazlík. Já nevím, kde to o mě jako vůbec vzniklo, takovýhle na mě to úvahy. Tak působí, na mě to tak působí. Že jsem mazlík? No. Že jo? No jasně. Že jo, Tome? Jo, určitě. Jo. Tak my se známe leta. My se známe od 45. Jo. Tak 45 minut bych ti věřil, jako. No. No, asi dobrý, už nevazbíš. Já vazbím. Ne, je pravda, že jsme se s Kubou potkali, když bylo Euro, naši fotbalisti hráli, mám pocit, to bylo Skotsko nebo Wales? Jo, Skotsko. Skotsko. A když Patrik Šik dal z půlky ten úžasný gól, tak tam jsme se poprvé viděli s Kubou a tam... On zjistil, že nejsi takovej debil, jak se o mě říká, takže já si myslím, že to bylo velmi příjemné setkání a od té doby jsme s Kubou už několikrát se potkali. Ano. Že jo, takže tohle je takový nějaký pokračování našeho krásného vzájemného vztahu. Je to pravda. Já jsem... Takže doufám, že mě pozval se příště. Že bychom dělali třeba jednou za 4 roku díl s Tomášem Greplem. A já jsem občas jako vtipnej, takže to by bylo dobrý. Každý týden můžeme dělat. To zase ne. Zase tak vtipnej nejsou. Hele, Tomáši, můžu se tě zeptat. Já mám pár momentů, jak jsem chodil teď jako spíš jako na ten konec té sezóny, tak mě zajímá jako věci typu. 3 minuty do konce, třeba. Time out. Právě, jo, tomu dojdem. 3 minuty do konce, prohráváme o 4. Jo? Ty si vemeš timeout. Tabulku vemete, tam to jako všechno nakreslíte, řekneš jim to, ty koukají jinam, to je jedno. Jdete tam, jde se tam, prostě se to pískne, začne se hrát a ten to třeba jebne do autu. A
A to, co si nakreslili, je vlastně jako úplně k ničemu. A... Co je? Počkej, pan... A počkej, tam počkej. Sedí po Michálek se Svobodou a mají z toho hroznou prdel, jako jo? No, a mě zajímá, jestli se ti honí v hlavě. Jako teď řeknu, jak máš nastavený ten mindset a tu psychiku, jako si řekneš, ty vole, to je idiot! A nebo si řekneš, OK, zkazil něco, dobrý, jdeme pokračovat dál, vymýšlíme další. Jak, co se tam v té tvojí hlavě děje, protože to nevím, jako. Já jsem tady 4 roky. Ano. Jo? 3 roky to bylo špatný. 3 roky to bylo špatný, co jsme si řekli, a to je jedno, jestli to byl timeout před zápasem, v poločase, po zápase, jo, nějaká zpětná vazba, anglicky feedback, ano. Tak to moc nefungovalo. Feedback. No já vím, že říkám, že si to ještě užijem s AJM tady. To moc nefungovalo. A pak přišla 4. sezóna a já jsem dostal AJ Voltna do týmu, kterýho já jsem hrozně chtěl, takže potom Lukáš Houser vlastně po obrovském úsilí, který strašně dlouho trvalo, než jsme ho semka dostali, tak najednou to začalo fungovat tak, že to, co jsme si řekli, ač mě do toho pomykálek ze Svobodou pořád házeli vidle, tak AJ Walton byl schopný opravdu zahrát to, co jsme si řekli. Aha. Jo? Takže najednou pak pomykálek ze Svobodou najednou byli z toho jako úplně hin. Že se to jako dá vlastně. Že se to vlastně dá hrát i s tím, že to může třeba občas i fungovat, co ten blbej trenér jako občas řekne nebo nakreslí. Jo. Takže oni občas jako, protože to nejsou žádní blbci, tak začali jako i občas jako poslouchat a naše výsledky se zlepšily. Jo, ale co se ti honí tou hlavou? Já chci vědět, co se ti honí tou hlavou. Jestli když to tady jako zkazej, jestli ty jako okamžitě začínáš jako zapomeneš na to, že to zkazili a začínáš přemýšlet o další akci, nebo jestli si říkáš, ty vole, tak ten tady příští sezónu jako nebude. No, nevím. Já si teď připadám normálně jak Mr. Bean, ne? Rowan Atkinson, jako jak se tak na sebe podívají. Mě zajímá, co se v té hlavě děje tvojí. Já vezmu timeout. To vím. A já už jsem o minutu dál. Jo? To se mi honí v hlavě. No ale to ještě nevíš, že to zkazili za minutu. No já vím, že to zkazili. Takže já už přemýšlím, co budu říkat na tom dalším timeoutu. Jo, tak teď a stalo se někdy, že by přesně podle toho, jak to nakreslíš při tom timeoutu, jak si to řeknete, že by se to pak stalo a bylo to úspěšný a řekl jsi dobrý kluci, ty vole. Povedlo se to s AJ Voltem jako kolikrát, jako to bylo pěkný. Jo? Já jsem třeba zažil i rozehrávače, se kterým to moc nešlo. Takže bylo to dobrý letos v tom, že ti hráči mě... Jednak takhle, ono je potřeba říct, že když tady byl Pavel Budinský, jak měl strašně zkušený mančaft. Mm-hmm. Jo, takže aby jsme trošku řekli některé věci i seriózně. Mm-hmm. Potom Pavel vlastně odešel, ten manšaft už nějakým způsobem přesluhoval, ať už to byl Houška, druhý Houška, Stria, jo, nebo prostě Robert Landa, který byl pronásledovaný zraněníma, tak ten manšaft potřeboval přestavbu, jo, pro tebe takzvaný rebuild. Rebuild, jo. Yeah. A v tu chvíli, jako já tohle z toho beru, vlastně ten úspěch v té letošní sezóně, protože ta sezóna byla úspěšná, že nějaký vyvrcholej nějaké 4leté práce, která vlastně teprve v téhle sezóně přinesla to ovoce, který jsme všichni vlastně doufali už dřív, ale ono všechno nějakou dobu trvá, protože když vybudujete tým, tak to trvá 3 až 5 let. A tím, že vlastně poslední mozaika do toho, nebo respektive poslední dílek do toho pucle, do té mozaiky byl AJ Walton, tak si to sedlo a konečně to přineslo i nějaké zlepšení herního projevu. A když se zlepší herní projev, tak se zlepší i výsledky. Ale to se to povedlo. No, ale a tím, že byly ty zranění, třeba, jako, a teď si musel jako použít jiný hráče, který si jako nebyl zvyklý třeba používat. No? Já nevím, jestli bychom o tom měli mluvit, jako, že to jsou mující prostředky, jako, které používáš. Ne vůbec, ale tak byl zvyklý. No tak změna je život. Já vím, ale byl zvyklý na nějaký, jako, to, jako měl to nějak v hlavě, teď to musel jako přeondit trošku, rebuild. A teď oni ukázali, jako, že jsou vlastně wow. Že jako oni zahráli, že jako dokázali něco, co třeba od nich nečekal, udělali to? Já jsem to od nich čekal. Já jsem to od nich čekal akorát dřív. Že ty jsi vlastně napřed trošku. Tak. Oni kdyby mě trošku víc poslouchali, tak by podávali trošku lepší výkony, protože oni na to mají. A potom, když se vlastně zranil Pomis AJM, tak oni vlastně už neměli kam uhnout, neměli se za kým schovávat, protože tam jako mi tu počnu v podobě Tomáše Pomykálka nebo Voltna, a najednou tam ta kočna nebyla, tak oni museli prostě za to vzít a už nebylo kam uhnout. Ale dokázali to. No, ale já jsem věděl, že to v nich je. Proto oni jsou vděční. Ale ten jejich potenciál by jako vlastně nevzešel na světlo světa,
Nevzešel. Tak ono všechno má svůj čas. Takže ono dřív nebo později by to ukázali, ale já vím, že to v těch klukách to je. Tam je akorát potřeba, protože ti Češi, jako hlavně my jako kluci, jsme trošku zabrždění, že jo, to znáš. Já hodně. Takže nám to trvá jako, no, takže nám to trvá jako všechno mnohem díl, ale já vím, že to v nich je a tam už pak už je jenom vlastně úkol toho trenéra to z nich jako vytáhnout. No. Jsi hledač potenciálu. Ne, já jsem otevírač potenciálu. Otevírač. Ne, hledač. Já vím, že jsem ho už našel, já už ho musím akorát otevřít. Jinak by tady nebyli, že jo? Jinak by tady nebyli. Potenciál. Přesně okay. Tak. No a tak jako serióznější jako otázka. Jaký jsou vlastnosti, ať už fyzický nebo duševní, to je jedno, kterých si nejvíc vážíš u svých svěřenců? Jako kdybys měl říct ideální věci, které by měl mít tvůj svěřenec, ať už je to, kdybys měl říct rychlost nebo odolnost psychická, tak jako co by to vlastně bylo? Mně stačí jenom jedna. Já jako mám takovou pověst, jakou mám. Já teda úspěšně pracuji na zlepšení svého mediálního obrazu. Opravdu? Čím? To... Jako toho miláčka. Pamatuj si prosím tě otázku a pojď tam říct. Ne, jsi říkal, že jsi miláček. Mě k tomu vedle v kanceláři, vedle mě sedí Kuba Dura. Jo? A Kuba Dura řekl, že jeden z úkolů, který on vlastně má k mojí osobě, aby mi zlepšil mediální obraz. A že je to šichta teda. Já si myslím, jako, že za 4 roky se mu to velmi povedlo. No. Takže jo. Já bych mu touto cestou chtěl poděkovat a... Hlavně to, co mě přivedlo do Děčína, vlastně byl Lukáš Houser, ale ne to, že by sledoval nějakou moji trenérskou práci, když jsem byl 7 let na USK nebo 3 roky v Německu, ale bylo to, že jsme spolu kdysi hráli právě že v Ústí. Mm-hmm. A on věděl, že já nejsou žádná svině, která by ho nějak podrazila a to, co řeknu, to platí. A já mám takovou jednu vlastnost, která někdy je jako skvělá, někdy méně skvělá, tím, že jsou loajální. Mm-hmm. Takže ono ne nadarmo se říká, koho chleba jíš, toho píseň zpívej. A u mě to platí dvojnásob a když už se mě takhle na tuhle otázku seriózně ptáš, tak pro mě nejdůležitější je loajalita. Mm-hmm. A když ten hráč je ke mně loajální zpátky, stejně jako já jsem loajální k němu, tak pro mě tohle je to nejdůležitější, co může být a u některých hráčů se to projevilo jako velmi dobře, takže ta spolupráce třeba konkrétně letos byla naprosto skvělá. Tak poslouchej. Já budu jako strašně loajální. Kubo, nechci se mě ptát radši ty vole. Ty jsi seriózní, ale on je bulvár, ty vole. Takhle to tady rozdělím, dobře jsi to pochopil. Když já budu jako strašně loajální, tak můžu... A já ti jebu. Ne, tak když je to jediný, jako nebo to hlavní, tak když bych byl loajální, tak bych mohl hrát třeba křídlo v Ačku. Tak... Já tě spíš vidím rozehrávku. Pod koš, jako, že bys tam mohl přetlačovat toho Švedlíka třeba z Pardubic, nebo toho debilního Gňátka z Opavy. Jako takhle. Jako jestli bys potřeboval někoho zrušit, tak já bych... Zrušit? Jako zrušit. Zrušit? Jako kdybys potřeboval mě tam vyslat, někoho zrušit, já bych dostal na rok stopku, všichni by byli spokojení. A já tě vezmu. Houska přijde, domluv si s ním smlouvu, to je v pohodě. Já tě beru. Tak v pondělí. A může to, klidně. Tak jo. A v úterý máme s partnerama schůzku, tak tě seznámíme, nebo představíme jako musím novýho člena A týmu. Musím chodit i jakoby na ty tréninky, nebo? Nemusíš. Aha, dobrý. To je v pohodě. Děkuju. Stačí, že přijdeš na zápas. Už se ptej ty. Hele, on mě nemá rád. To jsme zvyklí tady, ale... Hele, když mluvíš o těch výjimečných hráčích, který třeba nemusí chodit úplně trénovat, fakt se to třeba stává, že máš v kádru hráče, který je tak talentovaný, že mu třeba i ulevuješ, nebo děje se to... Někam naprosto jako konkrétně? Já se neptám, nemenujem. No, my jsme ho letos měli, i loni. No, já jsem... Máme, no. To je... Já jsem se neptal. Byl to tajný kous. Já jsem vůbec nechtěl, abys to řekl. Ne, tak on to ví, že Lempl. Ale on je opravdu jako skvělej v tom, že má obrovský basketbalový srdce. A když přišel zápas, tak začal hrát. Takže i ti hráči, kteří tam vlastně byli kolem něj v té šatně, tak to akceptovali, protože věděli, že v tom zápase pak jim to vrátí tím výsledkem a fungovalo to. Takže ať už to byl Pomí, nebo Mate Svoboda, nebo Fíla Kroutil, tak on je samozřejmě sral s prominutím, protože on opravdu mě bojkotoval jako skoro úplně všechno. Ale oni věděli, že pak přijde ten zápas a on bude připravený hrát. Takže on jako... Když byl nemocný nebo se mu nechtěl, nebo byl unavený, tak pak ten zápas ho vždycky dokázal tak vtáhnout, že to dal. Mm. Jo? A, ale samozřejmě není to úplně ideální, ale tak zase nemůžeme chtít všechno. Že jo? Takže
Uvidíme, co s ním bude dál. Uvidíme. Hele, to se teďka neptáme zatím. Já se ještě tě zeptám jako tebe jako na vlastně aktivního hráče ještě, protože byl do moment, kdy ty si musel skončit jako svoji aktivní kariéru a šel si jako trénovat. To je velký skok životní. Protože, nebo já nevím, já myslím si to, protože jako pak tě svrbějí ty ruce, že bys to třeba jako udělal líp nebo něco, anebo bys tam chtěl ještě vlastně na té palubovce být a už nemůžeš. Ja, tak já mám obrovskou jednu skvělou vlastnost pro mě, že jsou realista. Mm-hmm. A já ve chvíli, kdy jsem, mě bylo 32, když jsem skončil, tak já už jsem věděl, byl jsem natolik inteligenčně navýši, že jsem věděl, že už nemůžu tolik trénovat, kolik já jsem potřeboval k tomu, aby hrál dobře, protože já jsem nikdy žádný velký talent nebyl a vždycky jsem si všechno vydřel, takže já jsem věděl, že ta moje cesta pomalu asi basketbalová hráčská končí a já jsem ještě v tu dobu, kdy jsem hrál tu poslední sezónu v Pardubicích, tak už během sezóny jsem dostal nabídku z USK Praha na dlouhodobou spolupráci jako trenér mládeže, takže já už jsem věděl, jako kam ty moje další kroky povedou, takže Petr Jachan tehdy na USK mě už oslovil hnedka po začátku sezóny, protože ve mně viděl nějaký potenciál a to se naprosto skvěle ukázalo, protože Děčín nemohl dostat lepšího trenéra, než má teď. Takhle, jestli to budování dobrýho mediálního obrazu je... Skromně řečeno. Jestli to budování mediálního obrazu je to, že chodíš a říkáš, já jsem dobrý. Já neříkám, jestli to, říkám, jestli to nejlepší. Mám spoustu dobrých vlastností a skromnost mezi nimi dominuje. Hele, ještě se zeptám. Situace z toho hřiště, protože já to furt jako vidím, jo. Mimochodem, on začal chodit na basket třeba ve čtvrtfinále. No, dobrý. Ale znám všechno tak nějak, jako. Ale... Se ptali si, koš z půlky za pět. No to bylo o té pauze a bylo to za plišáka. Hele. ta situace, kdy já stojím vedle toho Kuby, tady toho, jsme na té tribuně, všichni tam jako řvou, ta hala, prostě, nevím, Marolovka je třeba pro 7000 lidí podle jako hluku, tak mi jako on třeba na mě řekne, ty vole, to je škoda, víc! A já, co? A v tom ty řveš na ty kluky, který jsou jakoby na druhém konci toho hřiště a ty si myslíš, že oni tě slyšej? Myslíš si to? Ne, tak u těch hráčů je dobrý, že oni slyšejí tu pozitivní motivaci. Nevědí, to slyšejí vždycky, ale nevědí. Já to neslyším na půl metru. A oni přes celou halu mají slyšet, co jim říkáš. Ty tak ukazuješ tak, ale oni nevědí. Tohle mě nevědí. Ale tohle je přesně to, že ty nevíš. Já nevím, já vím, co já... slyším. Že neslyším. Pojď se, basketbal je hra pro inteligentní lidi. No proto jsem proto to ty nemusíš nehrál. Trénovat. Proto jsem to nikdy nehrál. Ale ty nevíš to, že ty když tam nahoře seš a neslyšíš se na metr tady s Jakubem, tak ty nevíš, že já když tam mám AJ Voltna, tak já sice něco řvu, něco artikuluju, něco ukazuju rukama a my máme oční kontakt spolu. S Tomášem Pomykálkem jako máme oční... Jako jasně, jo? Nám stačí, že na sebe mrknem a já když udělám jako vážně, tak... Nebo jako vážně. Ano. S inteligentníma hráčima to jde. Samozřejmě zažil jsem v Děčíně i toho, kdo nebyl inteligentní. Tam to nejde, ale tam jsem neřval. Ne, to není ani tak. Jo? Takže AJ Walton, Tomáš Pomykálek, Fíla Kroutil, jo, Fíla, ten ví, že je čím, ten se na mě ani nedívá už. Ale on ví, co udělal špatně. Jo? Oni to ví. Jo, a to je ta dlouhodobá spolupráce, takže to je vlastně, že chceš budovat ten tým. Takže fakt jako no, stačí no, tak se musíš sebe... přijít občas i na trénink, nebo na zápas a pak to pochopíš a pak se nebudeš takhle blbě ptát. On říkal, že nebude chodit na ty tréninky. Já se ptám za lidi, ty, co sedí tady na tý, jako, nikdo nebyl na tréninku, nebo kdo byl na tréninku, nevím. Ale oni nechtějí hrát jako ty. Oni nechtějí někoho zrakvit, aby to bylo všechno v pořádku. Oni jsou normální na rozdíl od tebe. Já jsem si říkal, že tu vejšku potřebuji nějak využít. On hrál házenou, on jako umí rakvit lidi. Já říkám, no to, že ho beru. No to byl právě problém, že jo? Že jsem byl pozvaný na nějaký basketbalový jako zápas a já házenkář. A teď jsem jako vždycky někoho, jo, jako jeb, a jdeš ven. A já, co jsem udělal? Vždyť jsem mu jenom plácnul přes ruce. A tak jsem nikdy nechápal ten basketbal, že to jako se nesmíš vlastně ani dotknout. Ale teď už to chápu. Teď už to jako všechno vím. Ty, ale ten basketbal se... Přibližuje i té házené už teď té tvrdosti. Jako, no to jsem viděl. Kdybys nechodil, to jsem viděl, když se tam nechodil, takhle to strkáte. Ale,
Ale oni jako to pískají na ně, protože oni nás nemají rádi v té lize, ten Děčín. No já jsem si připravil jo, ono, ono jako, ty, v Čechách se úspěch neodpouští. Počkej, myslíš, že nás nemají rádi vyloženě? Ano. No tak kdo má nejlepší výsledky za posledních asi 5 nebo 6 let, kromě Nymburka? Děčín. Tak. No, tak... Nemusím dlouho přemýšlet tak, a říkám když, Děčín. Když se ti... Opava. Jinak by ses takhle neptal. To si myslím, že ne, Opava, ne, Opava, Opava, to je špatný. No to, počkej, 5-6 let říkáš, to, ale to jako... To už pomalu není Česko, počkej, neblbne. Dobre, uděláme challenge jako třeba 8 vět po sobě a v každý někoho urazit. A podle mě to vyhraješ. Jako. Ale mě k tomu navedl Tomáš. Jo, jasně. Kdyby se s něj ptal ty, ale tak se bavíme úplně jinak. Já se ptám jako neználek. Jako víš, já se ptám no. Jenom jako byl párkrát a říkal jsem si, co se tam jako může dole dít. Tak schválně, já jsem každému vlastně tady v Děčíně, kdokoliv, já samozřejmě jsem vnímal, že plno kritiky na moji osobu. Já jsem každému řekl, že když jako něco chcete kritizovat, tak klidně přijďte. Na trénink se podívat, to platí pro tebe, přijď se podívat, podívej se do šatny, jak to funguje, tréninkový proces, hala, posilovna, všechno. A pak ti to dá vlastně celý obraz a budeš tomu rozumět daleko tak víc. Tak to jsi mi nahrál, šatna. Hele, polovina, teď jako hrajete, jako nic moc se nedaří, půlka, teď jdete pryč, jo? To my nevíme, co se tam jako, vrátíte se a hrajete dobře. Tak mi řekni, co se tam stane, protože tam, jako, nevím, vrátíte se a prostě hrajete líp. Co jim řekneš? Jak oni koukají? Co se děje? Já bych to chtěl nějak popsat. Tak oni ti hráči už jsou jako dostatečně zkušení teď, takže oni ví, jako kdy, oni to cejtějí, kdy hrajou dobře, nebo kdy to drhne, nebo kdy hrajeme vyloženě špatně. Takže, no, jasně, no, ale co jim řekneš? Co jim vleje ten, a, jako dožil já ten... Já se snažím... Já se snažím hlavně pozitivně motivovat. No to právě mě jo, zajímá. Dneska, jak, jako ta forma. Dneska, mě zajímá ta forma. Já říkám chlapci. No ne. Počkejte ještě. Mě se tam kroutil. Jako. Hele. Tak, já říkám chlapci. Pravdu. Přátelé. Kamarádi. Takhle nám to... takhle to dál nejde. Jasně. Musíme si trošku tu kuličku trošičku líp podat, jo? Protože vemte si, to máte jako s holkou. Holky se nepůjčují. Ten balon jim tak nemůžeme odevzdávat tolik jako do toho protiútoku, aby oni nám dávali ty jednoduchý koše. Jo? Takže na tohle se zkusíme zaměřit. Trošku to jako vyšperkujeme, jo? Podáme si to, poplácáme se po prdelkách, po ramenou, jo? Půjde nám to dál a jdeme hrát. Tak si houkneme a jdeme tam a jde to líp. To nevěřím. Takhle to, až ty tady budeš mít, tak se jich zeptej. No já se oni to řeknou úplně oni stejně. No nebo se zeptáme. Potřebujeme říct ještě jednu věc a vlastně my jsme řekli, že to budeme řešit s každým, protože je to důležitý téma. Točí se dokument o vlastně letošním playoff nebo o celém tom ročníku? Tak, asi zaplatíme, ne? No točí ho Ladis, Zeman, nevím, jestli tady je, někde tady je asi. Tam vzadu. Vzadu. Nikdo ho nevidí, ale stojí no, tam. No, ono ho nikdo vždycky nevidí, proto je to dobrý. No a? No, kdy? Tak ty jsi chtěl říct, jak vlastně ty ho znáš dlouho. On tady byl náš host asi před půl rokem, bajvoko. No, Ladis je výborný dokumentarista. Vlastně natáčí dokumenty, natáčí většinou se sportovcema, ale většinou si jako vybírá dobrý lidi k tomu, aby mohl dělat ty dokumenty. Takže to byl třeba Ondra Cink, cyklista, nebo to byl Libor Podmol, motokrosový závodník, nebo já třeba, když nám natáčel svatbu. A teďka natáčí dokument o playoff, nebo o basketbalistech, a protože ho jako miluje basketbal, tak jaký to je, jako vlastně, když jako víš, že tam někde je kamera, nebo víš to, vnímáš to? Já se, když už tam byl, tak já moc jako kamery nebo takhle nějaký rozhovor, já to nemám moc rád. Hmm. Pro mě je důležitý to, co se odehrává na tom hřišti. Všimli jsme si trochu. Já si myslím, že pak se musí zeptat Ladise, jo? Jak on třeba vnímal mě, protože mě by to zajímalo hodně nějaká zpětná vazba, protože já si myslím, že se mnou se trošku jako natrápil, protože ty už jsi tady zas, ty už zaspomněj, co chceš. Hlavně, to není moc dlouhý, takže on vždycky někam strká ty mikrofony a furt by zde někde, abych jako byl slyšet. Mm-hmm. Takže samozřejmě k mojí práci patří to, že já takovýhle věci musím kousnout, protože tady v Děčíně, jak jsou skvělí fanoušci a skvělí lidi, kteří chodí na basket, protože já jsem
14 let jsem hrál jako profík basket, teďka už myslím, že 14 let trénuji jako trenér profík. A já jsem prostě nezažil lepší fanoušky než tady v Děčíně. Yes. Takže naprosto precizně, naprosto tomu rozumím, že oni to chtějí. Takhle ten to přenos... buduj, ty vole. Díky, Kubo. Ten přenos, co se děje v té šatně nebo v těch myslích těch hráčů, to byl naprosto geniální nápad. Mm-hmm. A já si myslím, že není povolanější osoba než tady Ladis, který ať už to byl Cink nebo Podmol, tak já už jsem nějaký věci z toho viděl, takže to je naprostá fantazie. Já se hrozně těším jako na ten dokument, až to uvidím. Pustí ti pak i tu naší svatbu, kdybys chtěl. Ale Ladis, dobrý. Já mám lístky koupený, takže já se těším, bude to 1. září. Počkej, to je vyprodaný. Ale 2. září jsou dvě promítání za sebou, takže tam ještě jako lístky nejde. A na všech by měli být hráči, co jsem slyšel? Jo. Na všech budou hráči. I na 1. i 2. To je krásný. Super, děkujeme za rozhovor, Tome. Já taky děkuju. Dámy a pánové, Tomáš Greppl! Děkujeme. Díky. Tady pojď, tady. No, nějak se tady poskládáme. Jdeme dál. My to máme takhle rozdělený, takže teď byl trenérský stav kompletní. A teď přijde management. Takže dámy a pánové, dovolte nám, abychom přivítali naše další dva hosty, kterými jsou pan Kuba Dura a Lukáš Houser. Ahoj, Luky. Ale tak pojď tady, ať jste vedle sebe, já půjdu takhle tady. Tak. Čau, Kubo. Jenom tady máme nějaký dárek. Já vám k tomu pak řeknu nějaký příběh krátko. Co to je? Vy se znáte už, ne? Tak já vám k tomu řeknu krátký příběh. Jo? Já tady mám pro kluky takový dárek. Tričko. A my, jak jsme hráli v finále, tak víte, jak se vždycky dělá takový to, že ty vítězové si na sebe oblíkají ty trička, vítězové. Mm-hmm. Já to nesnáším, když to vždycky potom mají a říkám si, a co když prohrajou. Jasný, no. Tak to schovají, že jo, prostě. Už to nikdy nikdo neuvidí. A ta firma, která nám dělá vlastně, firma z Písku, která nám dělá trička, drzy, tak se nabídla, že nám udělá takovýhle trička vlastně pro to vítězství. Já říkám, já o to nechci nic vědět. Nic nechci vědět. A takže to bylo v jejich režii nějak. Oni říkali, kdybyste vyhráli ten čtvrtý v Opavě, my vám to přivezeme a pak se uvidí. Říkám, ne, nechci to vědět. A to bohužel nedopadlo. Ale oni potom řekli, tak my vám uděláme takový ty jakoby, trička pro všechny prohráče, že jste prostě jako byli první, druhý v poháru a uděláme takovýhle krásný trička. Hezky. Jo. Děkuju. Ty vole, já si to vemu hned v pondělí na trénink. Super. Díky. Děkujeme. Tady ještě, já si to půjčím. To je jenom gin od našeho partnera Garáž 22. Ježišmarja. Děkujem. Je od našeho sponzora. Hezky. A tak. Hezky, děkujeme moc. Není zač. Tak to bouchneme rovnou, ne tady? My jsme asi nedostali ještě dárek úplně, ne? Dostali? No málo, ale hrozně. Si to jako ani nepamatuju. Podle mě jsme dostali doteďka dva dary. Počkej, a tohle je teda to, co kdybyste vyhráli, ne? Nebo jak, to je univerzální. Ne, to je takový po vlastně. Jakože to by mě mohlo i bejt. Mě spíš ne. Možná jsem to splet, tu velikost. Ale já to budu mít na spaní. Já mám... Ale ne, já si to zarámuju, ty vole. Děkujem, ty. To je hezké, tak hezky. Moc děkujeme. To. Hezky. Je dobrý, děkujeme. Jste nás trošku vyvedli z konceptu. Jsem to nikdy neměl takovýhle basketbalový tyč. To byl hlavní účel. Jo, tak tady budeme chvíli sedět a koukat. Jo. Tak hoši. Ne, počkej. My jsme právě po té smršti teďka odtíkalo. Trenérovo chtěli trošku to rozmělnit a vás maličko uklidnit, vrátit zpátky. Můžeme se pak ještě rozmělnit pak, ale se s váma vždycky rád rozmělním. Ale... Hoši, víme, že jste jako management klubu a že máte na starost asi jako chod toho klubu, ale zajímá mě právě, co jako vlastně všechno děláte, protože napadá mě jako lajka asi nějakou administrativu, nevím, jestli jako scháníte ty hráče, nebo je to spíš na trenérovi, jako jestli koukáte a děláte nějaký rešerže jemu, nebo sobě, nebo co vlastně jako je vaše náplň a jak vypadá váš den? Přijdem do práce,
Jasný, kafe? Ne? Tak až ten 20. Ještě předtím si sedneme s trenérem, s Kubou a kecáme o blbostech. Jak jde život? To je dobře placený, ne? No, ale a to je další část naší práce. Jo, možná bych šel z toho hráče k vám. Jako, to by mi šlo líp. Jo, takhle. No, ale v tomhle bych byl taky loajální. No, ono vlastně, to je další náplň naší práce. Až dokecáme, tak si na to kecání musíme sehnat peníze, aby jsme se sami sebe zaplatili. Jasný. To je skáníte prachy? Skáníte prachy pro klub? Nejdřív pro nás, pak pro klub. to nemá říká. Jasný, tak jako chápu, to je základ. Takhle to pro klub nezbylo. No? Ne, tak... Takhle my nemusíme být Lukáši vtipný, jako byl trenér. Můžeme klidně jako na tu vážnější notu. Jako. No, takže... Dobře, Kubo, řekni svůj den. No tak já začínám tím, snažím tvořit mediální obraz trenéra. A to většinou trvá třeba do odpoledne, možná do večera a pak jdeš domů zase unavený. Někdy to trvá 7-8 let. Takhle, trvalo to 4 roky. Trvalo to 4 roky a teďka nevím, jestli někdo viděl to basketbalový dohráno, který historicky poprvé udělala Česká televize. No a tam to podle mě moc jako nezafungovalo. No to právě bylo poprvé a naposled a další živý vstup je tady to dneska a 4 roky mojí práce, jako jsme tady spláchli někde do záchodu, takže já nevím, co budu teďka, jestli mi šéf dá nějakou jako trošku smysluplnější práci nebo co budeme vymýšlet, protože když se, já jsem to tady slyšel, to předchozí. Co ne, je dobrá práce, bylo to skvělý a už prosím nikdy. Ne, ne, ale vážně, jako co je náplní vaší práce, co jako... Jestli jako fakt je nějaká vaše velká zásluha, že ty hráče seženete, protože říkal, že jste jako scháněl toho AJ třeba, jak, jako, kolik ti to zabere času a co ještě všechno, jestli marketing, jestli nějaký jako propagace, merch, já nevím, a jako faktury, pronájmy, všechno, drezy, já nevím, co všechno. Tak proč se ptáš, když to víš? Možná nechci lidi odpovědět. Ne, to mě napadá jako lajka. Ale v podstatě jako... si to vyjmenoval jakoby, teďka. No, ale třeba ty hráči, jakoby, jo, tak určitě bude všechny zajímat, jakoby, jak se skánějí hráči. No. To je symbioza. To je prostě, my si vždycky musíme sednout samozřejmě k tomu, udělat si nějaký papír, tam si napsat něco, a nějaký jména, vytipovat si jména. A kde, ale kde vidíte ten seznam? Nebo kde je nakoukáte jako? Jako si řekneš, hele, tady takhle, je jeden v Polsku, tenhle jako na univerzitě v Americe, kde na to přijdete? Jako? Ten první seznam, který máme, tak je těch hráčů, který u nás působí. To znamená, my teďka jsme zrovna dneska třeba, jsme se sešli a máme takový papír, který bohužel zahlídnul i Matěj Svoboda, protože tam zrovna náhodou přišel pro klíče. Ale máme tam napsaný jména. Viděl, jak byl škrtlej. Bohužel to právě viděl, no, takže ty otazníky tam u něj, ale ty jména, které vlastně jsou buď to pod smlouvou, nebo nějakým způsobem u nás působí, ať už jsou to mladí hráči a podobně, tak je máme na tom papíře jako na seznamu a vlastně řešíme ty volné místa, které nám vznikají, řešíme jejich specifikaci, jaký post budeme hledat a podobně. No a řešíme samozřejmě budget, no, řešíme, za kolik toho hráče můžeme schánět, poptávat. No a pak je velká síť agentů zahraničních, zpravidla pár českých, kteří mají velký portfolio hráčů, který nám denně přistane. Nevím, to oni posílají vám, nebo vy, jako, oni to nebo vy napíšete, a my máme scháníme agenty. Pivota, ideálně jako 216 cm. Ano, obojí. Takže dostáváte videokazety. Přesně. Videokazety? VHS, no. Jo, máte tam, jo. No, je to hrávku hráčů. To zkrátka nepřeberný množství hráčů a my těma specifikama právě v komunikaci s těma agentama se dostaneme na nějaký první síto a tam těma se musíme probrat těma jménama, ať už právě pozice, jejich silné stránky, slabé stránky a tak dál. A pak se musíme kouknout na ty videa. Když se udělá nějaký další seznam, tak potom zjišťujeme podrobnější informace u těch třeba bývalých týmů, bývalých trenérů, případně spoluhráčů, když je znají a tak. No a potom samozřejmě komunikace přímo s těma hráčema. A to jste vy tři, jako, nebo trenérovi to řeknete tři, až pak nakonec? Jo? Ne, trenér teďka jakoby hodně je v tom aktivní. Ne? A já jenom se vrátím k těm VHS-kám, jo, k těm videokazetám a i k těm trošku jakoby DVDčkům. Tak bychom měli takový seznam našich zápasů, hráčů, ale trenér uklízel kancelář a už to nemáme. Aha. Počkej, jak jako? No, že poslední zápas, na který se můžeš podívat, je asi před rokem.
A jakože to vyhodil schválně, nebo nechtíš? Ne, on nevěděl, co to je, to tam jako zbylo a tak jako on nevěděl. Čili to je jako pravda. Jako ty, ale víš, že se na to nedalo třeba koukat, ne? Jakože. To by to minulý trenér. Ale to jenom dokumentuje, jak říkal trenér, že je skromný, tak vlastně on si 3,5 roku neuklidil kancelář, kdyby náhodou. Pak to vyhodí radši všechno. A potom jako si konečně uklidil, a to, že jako tušil, že tahle sezóna bude dobrá, aha, a že už by mohl teda ten ročník dokončit, protože on vždycky na každý čtvrtek sedí a takhle se houpe na ty jedný noze, ty židle a čeká, co se stane. No hele, k tomu se ještě dostaneme. A vy se máte dobře přečtený, ale viď? Tak jsou spolu dost často. Já vím, jo. Hele, ale mě vlastně fascinuje, že ačkoliv jako působíte tady dlouhý leta, já jsem dneska počítal, že ty jsi tady a možná mě opravíš 23. rokem? 2001. Jako v Děčíně. Takže myslím, že jako 22 let máš hotových a teďka začínáš 23. nebo budeš začínat. Teď je to 22 let, no. Ty vole. Ale nejsi z Děčína? Ne, no a to právě je to téma, ale my tady vlastně v podstatě nikdo nejsme z Děčína. No to je právě to téma, který chci řešit, protože Kuba tady je od roku 2010. Ty jsi původně z východních Čech, ty jsi původně z jižních Čech, ale vlastně působíte jako absolutně... Já, my víme, že jsi z Brna. Ty už máš 5 minut slávy za sebou. Ty už máš odvedenou práci. Ne, ale každopádně, vy tady jste opravdu dlouhá léta a působíte jako absolutní patrioti, bojujete za to, aby ten tým fungoval. Takže vlastně ten dotaz zní, jak se to vlastně stane, že lidi, kteří nejsou odsud, tak najednou mají takovej... To, že to tady berete jako za svý, že za to kopete a že tady jste 16 hodin denně v práci, když to možná malinko přeženu a no, prostě... No, i toho dost prokecaj. Ale OK. Ale tak ono to je hodně prokecaj. Jo, ale srdcaři jsou. Dík. No a jak se to stane, že najednou, proč jinými slovy, proč to neděláš v Trutnově, proč to neděláš v Budějovicích, hypoteticky, kdyby tam byly týmy? No, ty jsi odpověděl, nejsou tam týmy. No, tak jsem to čekal romantičnější trochu. Ne, tak já, když jsem sem přišel vlastně jako hráč, tak vlastně pak se to nějak vyvinulo, že jsem se dostal do té kanceláře a jak to bylo v tom filmu, jsem se vyučil jako knihovník. No, takže jako, co vám k tomu budu povídat? Hrozně mě to baví, ta práce, mám to tady rád a vlastně přirostlo mi to k srdci. Navíc jako... Moje manželka taky není z Děčína, ale naši děti už jsou děčíňáci. A tím pádem už my tady asi jakoby s váma zůstaneme, jestli vám to nebude vadit. Nebude. Ne, je to tady super, jo? Děčín je Děčín je boží. Děčín je boží. A Kubo, ty ses vyučil čím, prosím tě? Čím ses vyučil? Co takhle, jsem z Českých Budějovic a tam bych chtěl žít každý. Já vím, ale... Až na mě teda. A co bys dělal, kdybys nebyl u basketu? Čím ses vyučil? Já bych nejspíš inženýr? Projektoval, ano, já jsem dopravní inženýr. Dopravní? Ano. Já bych nejspíš projektoval buď to cyklostezky nebo nějaký městský komunikace. Mm-hmm. A tohle je lepší. To máš vystudovaný ty. Já mám základní školu a autoškolu. A 3 hasičský bály. V Brně. Hele. Takhle, já bych jenom ještě k Lukášovi chtěl říct jednu takovou věc, že víc pozic než Lukáš v tomhle klubu zastával asi jenom Radek Kroupa. Jo, jasně. Ten, který teda fakt dělal skoro všechno už, ale a Lukáš, u Lukáše je ten vývoj vlastně od té hráčské kariéry, kde přeskočil potom na toho sportovního manažera, to, co vlastně teďka dělám já, aby se potom posunul dál. A já jsem vlastně dostal nabídku do Děčína z Liberce, kde už jsem v této roli působil. Takže pro mě to bylo takový, že pro mě je tohleto dream job. Je to prostě práce, kterou jsem si nějak vysnil, protože vzhledem ke svým nějakým fyzickým parametrům... No počkej, ale ty jsi hrál basket. Hrál jsem basket počkej, právě v Liberci. Počkej, stoupni si, prosím tě. Já jenom, jestli si na tom tréninku v pondělí nebude připadat blbě. Ale jde to jako. Ale já už tam nejsem, víš, v tom týmu. No, já taky nebudu brzo, neboj. Právě proto, no. No počkej, ale Kuba hrál i nejvyšší soutěž u nás. No, tak vyběhnul jsem na pár minut. Jednu sezónu jsem působil jako hráč v NBL. Jako rozehrávač? V Liberci, ano, jako ne, rozehrávač. Ne, pivot, ty vole.
Dobrý, no, tak... Promiň. No, naskočil jsem do 5 zápasů, o tom to nebylo. Já si myslím, že už v tom týmu v Liberci jsem byl kvůli jiným věcem a právě kvůli těm, kterým si mě tam vzali, tak potom jsem vlastně dostal nabídku dělat sportovního ředitele tam, což je vlastně obdoba toho, co dělám teď. A pak jsem dostal nabídku z Děčína, no, a ten Děčín přece jenom basketbalově je dlouhodobě... No, už jste ve knihovník. A už je ze mě kým. Děčín je nejvíc, ne? Asi no počkej, a ten vztah Děčínu teda... Já chci, aby to tady zaznělo. Ty jsi tady taky už celou rodinou. Jo, já jsem vlastně necelý 4 roky dojížděl z Liberce, protože v Liberci jsem měl čerstvě koupený byt a moje manželka tam měla přátelé a byla tam jako už zakořeněná, narodil se mi tam první syn. No a potom, co se mi tam narodil i druhý syn, tak už jsme to posoudili, takže už to dojíždění není možný, není reálný a vlastně přesunuli jsme se sem, takže od roku 2014 už tady bydlím a myslím, že už jsem se taky jako hodně zakořenil a prostě beru to tady jako doma. I přesto, že ty Budějce jsou rodné město a asi myslím, že to takhle má každý, že k tomu rodnímu městu má nějaký specifický vztah, tak já už prostě jsem tady doma, beru to tak. A ten klub je opravdu výjimečný a my si to často říkáme, připomínáme nejenom u toho ranního pokecu, ale i s tím širším týmem, který se stará vlastně o mládež a tak, s trenérama, kteří taky jsou vlastně náplavy tady. No. Já vám jenom řeknu pár jmen, jako Kuba to chce říct, ale vy si možná, jakoby Děčín je v tomhle strašně specifický, třeba tady vidím Pavku Pracha. Klatovi, jo. Láďa Raška třeba, který bývalý primátor, prostě, tak já nevím ani odkud je, ale nebyl odsaď. Pepa Kurka, jeho dcera je, že jo, top modelka, Děčín je tím slavnej, tak ten netuším z Pardubic. Já nejdu, tady je Bobolanda, Český Budějovice, Kuba Huška, Chomutov, a tady je Honza Skokan. Ten Stanley je, Rose. Stanley Rose. Tady je hrozně moc, to podle mě žádný jiný město v republice nemá, kde by zůstalo tolik lidí po basketbalové kariéře, jako je Děčín. Tohle v tom jsme fakt výjimeční. Takový magnet. Hele, a jsou nějak jako linčovaný ty kluci, který, jako ty synové těch basketbalistů, kteří nehrajou basket. Mně přijde, že všichni synové hrajou basket. No takže nejsou linčovaný, protože hrajou basket. Že jo. Ale jako pozor, synové a dcery. Ano. Ale hrajou všichni snad, ne? Jakože jste si jako porodili novou generaci. Tak oni musí, že jo. Mně nezbývá, mě to tak jenom, přijde. Jenom tady Tomášův hraje za Nymburk. Cože? Počkej, Tomáš už si hraje za Nymburk. Co ses dovolil? Tvůj kluk hraje za Nymburk? Já tam bydlím. No tak bydlí. Tam bydlí, no. Jasně. Hostuje tady v Děčí aspoň? Už tady za nás něco hrál. No, tak dobrý, aspoň. Tak dobrý. No hele, tak to je taková jako srdíčková věc, jako ten Děčín prostě rádi to zmiňujeme. My původní domorodci, že i vy, kteří sem přijdete, tak si to tady zamilujete, protože prostě je to tady nejlepší. A hlavně basketbalisti jsme jako velký. No. Ale... Tebe to teprve čeká, ta kariéra. Já se těším na pondělí. Ale to téma, který určitě všechny zajímá a já teda, jako snad to není blbý, že to otevřu. Já, kdybych se náhodou ptal na něco, na co nechceš odpovídat, tak ty na mě mrkneš nenápadně. Ale pojďme, já vím, že je brzo. Dělo normálně. Já vím, že je brzo, je konec června. Jak to vypadá s kádrem na příští rok? Dobře. Na příští sezónu. Dobře. Já třeba vím. Dobře. Já třeba vím a vy asi taky víte, že AJ podepsal. AJ podepsal, je tak? Tak jsem si to přečet. Že... Takhle ono i z té řeči tady trenérovo se to dalo docela snadno jako dobrý, no. Vycítit, že jo, to zase jako tam, ten už tam je chudák zlinčovaný od těch ostatních, ale, že jo, ale jako, ale AJ za tu podepsal, chválu, kterou tady AJ podepsal, to, na AJ tom podepsal. Se shodnem. Počkej, na rok? Na rok. Není to málo? Co? Je to drahý. Je starý? Nevíš, co s ním bude za rok? Hele, ale jako když už mu bylo, tak každý tým začíná u trenéra. Pozor, trenér. Vzpomínáte si, jak tady říkal něco o té lojalitě, jakoby, tak to říkal proto, protože jsem s ním prodloužil smlouvu. Taky na rok? My vždycky s Tomášem to máme tak jako... Na rok. Jako, jak zrovna do čtvrtka. Já mám doživotní smlouvu v té Děčíně.
No, na neurčito, jako. Na neurčito. Ne, takže jsem chtěl jenom říct, že Tomáš v Děčíně pokračuje, že jste to asi pochopili, že je tady, ale teďka to, já to teďka říkám oficiálně, Tomáš zůstává v Děčíně. Hezky. Yes. Miláček. No počkej, ale to je poprvé, co to někdy zazní? Nebo zaznělo? No my jsme jenom říkali, že jednáme, takže teď je to prostě oficiálně poprvé. Tak jste hodný, že jste si to nechali na silný řeči. No a co dál teda? Co hráči? Takže AJ máme, jasný. Ano. Komu ještě končila smlouva? Filip Kroutil. Filip Kroutil, no, to je těžký s ním. On prostě, jako jak ten děčíňák, tak bych chtěl do světa, ale zůstává. Filip Kroutil! Na rok. Všichni na rok. OK. Další sezonu. Filip Kroutil. Tak no, počkej, co tam máme dál? Panu kapitánovi. Pomy. Skončila, nebo měl prostě konec smlouvy. No, ale ten je zraněný, to se hrozně blbě jako něco teďka. On, ale na druhou stranu on ví, že to má těžký s tím zraněním. Takže taky zůstává! A já jsem to nepřeháněl, oni to slyšeli. Takže jenom Tomáš i Filip zůstávají v Děčíně a to jsou ty, kteří jim chyběly smlouvy, tak jenom abyste to taky věděli. Já jenom to shrnu. Takže mančaf bude vlastně stejný. Jinak jo, asi všichni vědí, kdo co... Jo, ty jsi to rozvěděl taky teďka, jo. Dobrý. No tak to... máš radost, ne? U nás si hráče vybírá trenér prostě. Já bych chtěl poděkovat generálnímu manažerovi, že mi ráno, že mi ráno zapomněl říct, že dva hráči zůstávají. Dobrý, no tak dobrý. Děkuju. Dobrý. Rádo se stalo. Krátkej pokec raní dneska. Už nezbylo na masérku, ale... Ještě, ale jsou tady. Ještě nějaké informace o kádru, které nejsou zveřejněné? Ne, tak pro tuhle chvíli, já myslím, že stačí pro dnešek a my to budeme postupně dál. Jakoby, tak víte, že AJ zůstává, Matěj zůstává, Péťa Macháč, Martin Mach. Takový to český jádro vlastně jakoby, zůstává a plus AJ a ty cizince dál budeme, řešíme. Ale tam ještě pro vás zatím žádnou takovou... Jako cizinci většinou... na Balkáně nebo v Americe někde. Tak, přesně tak. Máš přehled. Jo, a jestli přijedou, ještě nevíme. Uvidíme. Uvidíme, no, na dovolenou. No a teď, a počkej, a teď mají ty kluci jako takový režim jaký, jako? To jsi zapomněl možná zeptat předtím, ale protože jako bylo to docela těžký. Jako, nevím, já jsem jako... Igora, aby běhal příští rok rychlejc, kdyby přišel zpátky Osipovič, tak jsem ho poslal na Ukrajinu přes léto. Jo, pěšky. Jo. A pak, jak přijde v září, tak bude hrát líp. No takže teď má jako volný jako režim? Takový fríčko, nebo chodili? Teď měli hned po tom skončení měli opravdu volno. Jak dlouho třeba? Zregenerovali zhruba 10 dní. 10 dní? No, oni tady makají rok a vy jim dáte 10 dní? No, když mi necháš domluvit, tak se třeba dozvíš, jak to bude pokračovat. je trošku riskantní, to víme. Jako, ale ne, jenom teďka měli vlastně pár dní takovej trošku řízený program, něco jako team building. Teď měli nějaký tréninky, které ale spočívaly spíš jako v doplňkových sportech a v nějakých udržovacích věcech. Někteří hráči už na sobě začali pracovat, takže chodí i do haly, buď to střílí, nebo prostě pracují v hale, nebo i v posilce. K tomu se asi dostanete později, proč to dělají. Vlastně teďka dostanou další do nějakého 10. července volno a od 10. července začnou pracovat na individuálním programu, který mají už připravený, nebo ho dostanou během pár dnů a 7. srpna začínáme společnou týmovou přípravu na další sezonu. A ten individuál mě zajímá. To má fakt každý jako jiný trénink? Jakože ty musíš jako víc běhat a ty musíš víc skákat, ty musíš víc házet? Já ti řeknu, jak to bylo za nás, jo. No. Za nás to bylo tak, že vždycky po sezóně nám rozdali takový plány, všem stejný. Jasný. A potom vždycky po tom měsíci pak přišel trenér, nebo já jsem jednou zažil, že trenér přišel před tou sezónu, tak nám to rozdával a říká, a ne, že jako minulý rok, to zase najdu na záchodě hnedka. Takže jakoby je to na nich, no, ale, jakoby, ale nevím, jak je to teď. Jako no ne, to bylo jako ono teďka je to všechno elektronicky, takže se to nedá pak najít na tom záchodě, no, to je jako výhoda. No ale vy každému hráči jako naordinujete
v úvozovkách, jestli ten má jako víc střílet, nebo jestli ten má víc jako zubnout, nebo jestli ten má méně jíst, nebo hele, my jsme management, takže jakoby my tohle neděláme, ale třeba Dominik Fechter, já nevím, možná si pamatuje, jestli se spustí nad Labem, tak ten vždycky, on se chodilo na váhy, jakoby, jo, na váhu se chodilo předtím. My jsme tady si dělali srandu, před, ne, my jsme si dělali srandu z jeho syna, no. No, ale na začátku přípravy prostě, nebo na konci přípravy před tím létem se chodil na váhu, no. A pak se chodilo znova, jestli se to nepřibral, tak on si sebou bral takhle takový dvě petlahve, mm-hmm. aby jakoby měl nějaký náskok na to léto, aby měl fora. 4 litry zubnu. To jsou dobrý 4 kila, že jo, no, prostě, no, tak, když to najdeš, to potom v srpnu. Hele. Ten základ mají samozřejmě stejný, jsou tam nějaké drobné niance v těch dávkách nebo v různých věcech, přesně to, co jsi říkal, samozřejmě střílet by potřebovali všichni, ale to je až potom hlavně v té společné fázi. A mě to tohleto... pošlete kdy, jako? V pondělí to dostanu, takže rovnou začínám střelbou nebo žabákama. Takhle ty loajální a zkušenější, ty většinou jako ví, co mají dělat, aby by se zlepšili, víš, potom. Ne. Začít dřív. Ty balonek neuvidíš. Třeba rok a půl, ty vole. Dlouho. OK. Hele, co vy a ten dokument? Protože mluvili jsme o něm s Tomášem. Jak na to koukáte vy, na tuhle spolupráci, která vlastně, já si nevybavuju, jestli nějaký tým vůbec sportovní český, dobře teďka Plzeň, možná něco měla Slávie ve fotbale, ale že by měl nějaký sportovní tým dokument o nějaký sezóně nebo části sezóny. Takže je to dost ojedinělá věc. Jak vy na to koukáte? No, jak říká Kuba, Chicago Bulls, no, docela pěkný dokument. A teďka jsme na řadě o českých podmínkách, jako to. No, ne, za mě to bude pecka prostě, no, já se na to fakt strašně těším. A já vlastně kromě těch trenérů, který už jsem viděl, ty dva, který jakoby Ladis dal ven, tak jsem to neviděl. Mě se moc na nic neptal, což jsem rád, já jsem takový ten jakoby vzadu, jenom to pozoruju a těším se, až budu sedět s váma, se všema v tom kině. A podle mě taky ukápne slza. Já si myslím, že všem nám ukápne, nějakému tvrdákovi, možná trenérovi, no. Uvidíme, já. Ale já jsem dneska viděl Ladise storíčko, nevím, jestli z toho jako, jo. Tak on vlastně úplně první takový ten hrubej sestřih, ještě to bude ladit, ale hrubej sestřih pustil svýmu synovi, který mu je jako 4 dny, 6 let. A on brečel. Ten 6letý kluk. No a podle mě budeme brečet všichni. Jako no já taky. Ale... Jestli se trochu i ty, když o tom mluvíš. Jako. A to jsem neviděl nic, ani to storíčko. Vidíš? Tak je no. Takhle moc to bude silný. Jako. Já teda, on k tomu vzniku, nebo k tomu vůbec začátku té spolupráce s Ladisem, to bylo takový hrozně, hrozně hezký a možná se tím vrátím k té otázce, jako proč jsme tady a proč tady zůstávají ty lidi v Děčíně a vůbec jsou spojený s tím klubem. Takhle mám pocit, že to prostě funguje v mnoha věcech v klubu. My jsme se bavili o tom, že se blíží 80letý výročí našeho klubu, že to bude už za 2 roky a přemýšleli jsme o nějaké věci, kterou bychom jako mohli připravit vlastně pro naše fanoušky a chtěli jsme se nechat inspirovat levicema, který udělali právě dokument jakoby o své historii a nedávno to vydali ke svým 80letému výročí. Mm-hmm. A tak jsme o tom mluvili, že by to chtělo nějaký jakoby filmový dokument, ale že vlastně by to chtělo na tom začít pracovat už s předstihem a že vlastně tyho nevíme úplně na koho se obrátit a že by to tak jako chtělo začít rozhazovat sítě. No a asi 2 nebo 3 dny potom přišel za mnou Kuba Hůška, úplně prostě tak ten bude řvát nejvíc, že jo, z nás všech tady, tady u toho filmu. Takže ten přišel prostě dojatej slzy v očích a říkal, nebudeš věřit, co se mi stalo, tyjo, přišel mi e-mail, koukni se na to, tyjo, teď ti to přeposílám. No a vlastně byl to e-mail od Ladise, kde vlastně, jako, nepamatuju si to, jak to tam přesně bylo napsané, ale v podstatě to bylo jako, no já jsem tady jako dokumentarista, jsem z Děčína a vlastně bych vám chtěl pomoct jako fungovat. Natočil jsem takový film, teď tam dal ty odkazy, že jo, na ty svoje skvělý filmy, v kvalitě úplně neuvěřitelný pro nás, no a tam bylo jako, chtěl bych s váma jako zkusit si popovídat o nějaký spolupráci, ne? Tak my jsme na sebe jako zůstali koukat, co to je jako za karmu, dali jsme si schůzku asi týden potom,
Tam jsme se bavili, pocitově jsem z toho byl nadšený, když já to takhle mám jako dost často, ale si jako fakt to bylo takový, jako že jsme naskočili na takovou jako vlnu. Hnedka jsme se domluvili, Kouba hnedka měl s jedním člověkem vlastně jednání, kde to jako hnedka navyšoval dál, pokračovalo, už se začala ta spolupráce rozvíjet, no a takhle to jako naskočilo. No a ten Ladis, to mně přišlo teda, pro mě pocitově to bylo přesně ono, že jako začal a tak dobrý, tak natočíme jako nějaký záběry tady z toho jednoho domácího zápasu, ať máme nějaký jako materiál a uvidíme, co to bude. No a najednou tam byl na druhém zápase, najednou jsme jeli do Ostravy a on říká, hele, já budu točit tam kousek od Ostravy, tak já bych možná jako přijel, dostanu se do haly nebo takhle, já říkám, jo, to nějak zařídíme tohle. Tak pak jako teda se tam objevil, říkám, je, tak to je dobrý, že si točil zrovna náhodou tady, no pak jako nám to ukazoval, byl asi 150 km od toho, že jo, a přijel na ten zápas pro mě, jako my jsme na to koukali, říkáme, to si děláš srandu, že si jel takovouhle dálku, no a najednou tam byl s náma furt, jo, a on teda, já nevím, jestli jste tady, kdo si četl teďka ten rozhovor na serveru nbl.basketball, tak kdo to nečet, tak si to přečtěte, protože to je docela obsáhlej rozhovor právě s Ladisem a tam se fakt dozvíte spoustu věcí. A on o tom hrozně hezky mluví a právě i mimo jiný to, jak na to naskočila celá ta jeho rodina. Synek i manželka, to mi právě říkal v Opavě, mi vyprávěl tu historku, jak když tady jsme vyhráli vlastně s Opavou v tom finálovém zápase, tak jak jeho manželka prostě tam nadávala nějakým těm opavským fanouškům úplně jako zprostě, já nevím co všechno. On říkal jako klid, prosím tě, uklidni se, tyjo. A říkal mi to jako hroznou storku, že jako 10 let jsem s ní a takhle jsem ji jako v životě neviděl vtaženou, prostě takhle jako vycáknout, jako to nikdy, takže tohle, takhle to vtahuje ten basket, to je, no, to je neskutečný prostě. No. A Ladi si dobrý. Já takhle vidím třeba svoji ženu pořád. Ahoj, Terko. Abych teda jenom chtěl říct, že Terka Houserová, jako za mě, abych jí chtěl hrozně poděkovat, že ty 4 roky, co já jsem vlastně tady, takže se tak stará o ty kluky, že co já rozbiju, tak ona vrací vlastně zpátky do normálního života. A já jsem hrozně rád, že je tady, protože jí dneska umřela želva, nebo včera. Tak bych chtěl jako jí poděkovat, že přece jenom jako přišla a že děti truchlí doma sami teď. Tak já totiž té želvě mám taky jako takový svůj osobní vztah, protože ona vlastně byla u mě v kanceláři o Vánocích, kdy Houska ji neměl kam dát, tak ji dal ke mně. Takže já jsem vlastně asi měsíc a půl žil se želvou v kanclu. A ona mi teď umřela, jo. Takže já prostě mám taky, jako držím smutek dneska večer, tak mě to moc mrzí. Ne, jo, dejte si na ní panáka. A když tak pak půjdeme do Zverimexu a koupíme želvu, jo. Tak jenom tak jako, Terko, díky. Terko, díky. Taky děkuji. To je nějaký znamení, asi bych řekl. Tak uděláme tady převrat. Já myslím, že všichni už čekáte, na nás už tady nechcete, že ne, už asi čekáte na ty, kterým tam známe sedějí, co? Každopádně, moc děkujeme za vaši práci, já to říkám skoro vždycky, ale prostě je potřeba na to upozorňovat a vážit si toho, protože všichni vidějí hlavně hráče, trenéry, ale nebejt vás, managementu, který tam dře od rána do večera, tak by ty výsledky vůbec takovýhle nebyly. Takže ale takhle to je v pořádku, jo? Choďte na ty kluky, na ty hráče, těm fanděte, ty za to stojí. To je prostě... Nech to doznít, chtěli jsme se dojmout malinko, ty vole. My se neumíme moc chválit, nechme to, tak to takhle je, je to v pořádku. Takže každopádně, díky moc, Lukáš Houser, Kuba Dura. Děkujeme. Díky moc. Díky. Tak já už jsem tady našel nějaký mikrofon. Takže my teďka tady musíme trošku přeskupit. Mikrofon. Pánové se ještě vrátili na děkovačku. Jiný mikrofon. Samý mikrofon. A to by to úplně odešlo. To normálně. No, to nějak... Asi to poznalo, že už je to moc. Něco v nebi chtělo, abys už nemluvil. No? Děkuju. A teď máš 2 mikrofony. Ano. Dámy a pánové, dovolte mi, abych přivítal další hosty dnešního večera. Ten už tu byl, ne? Kam jde? Nevím. Ale měl v ruce skleničku, takže už je to jedno. Dámy a pánové, dovolte mi, abych přivítal další hosty dnešního večera. Který a to jsou hráči BK Armex Děčín! Hej! Filip Kroutík!
Tomáš Pomykálek! Pojď, já jdu pryč, už mě už to nefunguje stejně, já už jsem tady navíc. No, co? Máš mi tam tu židli? Co? Nemám tam židli. Nechci. Je, a možná bych chtěl na klín. A nebo já jdu pryč a vyberem někoho, kdo by chtěl na klín. Já si vemu nějakou židli a budu za tebe, jo, Kubo? Jo, jo. Fungují vám ty mikrofony? Jo. Hey, ho. Jo. Filipe, řekni něco? Podle mě jo. Jo. Ty vole, funguje to super. Funguje? No a zdar chucí. A teď jak je to opravdu, jako. Teď potřebujeme vědět ty jako fakta, jako jak to je opravdu z toho hřiště. Co? Už tady už neslyší. Můžeme začít mluvit, no. Můžeš začít normálně. Ale bude to složitý, protože budeme muset mluvit vlastně dvojazyčně, že jo? Nám to nedělá problém. Yeah. It's not... American accent, it's you not, know. It's not problem for me speaking English, yes? Yes. Yeah. Yes? Yeah. It's a baseball. It's yeah. You know. Tome? It's basketball accent, ten, yeah. Mohl bys ten mikrofon už položit? Já to dám AJ, jo? AJ má na hlavní... Má, jo, super. Ty ho jenom dej o těch úst. Talk to me. What is your favorite animal? Abyste věděli, že angličtinu tak nějak ovládám, jo? To byla nejhorší otázka v historii všech talk show. Ještě, že tu nemáme třeba prezidenta, nebo něco. Tome, vlastně my jsme na začátku mluvili o tom, jak to celý vzniklo. Já vždycky, když to říkám někde, tak ty se strašně cuká, že to není vůbec pravda, že jsem... Že ta moje verze, že jsem tě pozval, aby si přišel do hlediště, že to tak vůbec není. Že, tak řekni, teďka máš poprvé možnost před lidmi říct svoji verzi tohoto příběhu. Já bych chtěl nejdřív říct, že já jsem strašně rád, že no po druhý to teda vyšlo. Že jsem zase nebyl jako napálený a nesedím tamhle vzadu a ty si za mě negriluješ, jako když jsem jenom v obecenstvu a ne tady. Takže jsem rád, že mě griluješ tady teď. Jsem taky rád. Ne, tak samozřejmě, tak náhoda, no, prostě blbost, no. Člověk si myslí, že je slavný a ještě vlastně zjistil, že není teda asi a že si ještě musí ten půl rok počkat a musí vydřít první místo v poháru a druhý na stříbro v tom blize, no. Ale... Ještě to bylo vtipný, že ty jsi mi napsal, jakože, tak ty vole, to jsi mi mohl říct, že jako jsi mě na ten plakát nedal a já jsem si myslel, že si děláš srandu a psal jsem ti něco jako, no tak to bys ještě musel hodně máknout, aby se sem dostal. A to je to, o čem mluvím, že jo? No. Ale já bych chtěl jenom vyčistit ten vzduch, co bylo s trenérem, protože on říkal. Ale to bylo jenom mezi váma dvěma. Poslouchej mě, on říkal, že to, co on tam křičí, že vy to slyšíte. Je to pravda, nebo ne? Já ho neposlouchám. Jo, já jsem se myslel. Dobrý. Ne, ale on říkal, přiznám, jako, ani... on říkal, oční kontakt, že víte, že on, když se podívá, tak víte, co máte dělat. Je to pravda? Já tam ani nekoukám. Já teda koukám, ale tak jako nenápadně, víš, jako aby on neviděl, že já se koukám. Tak to jste... Jako já ho teda jako neslyším, ale já jsem se tak už jako naučil jeho gesta. Jo, že poznáš, co tak jako myslí. Poznám, jakoby, že jako tohle z toho jako Matez, vole, neblbní. Jako, to jako tohle z tu střelu, co jsi vzal teďka, tak to jsi úplnej blázen, jako klid, jo. Takových je hodně. Takových jako to je hodně. Takže vždycky, když uvidíte trenera dělat tohle z toho, jako, tak to znamená, že Matez jako si vzal nějakou střelu, která byla úplně na hovno. Jako. No a to je první věc. No, povídej. Potom je teda druhý gesto, to jsou jako takhle dvě pěstí nahoře. Jako, ja. To znamená, že to povedlo. Jo, to je dobrý, jako, to je jakože jako, dobrý. Takový jako hluboký záklon jako, jo, a pěstí, jako, jo, tak to se to povedlo. A to víš i ty, ale ne, jakoby, že se to povedlo. Jo. A další třeba jako... A nejhorší, co může být, tak to je jedna pěst a to je takový jakože... A to víš, že jsi v prdeli. To je konečná, prostě. To je pravda, no. Že... Tak a teď mi řekněte ještě, protože jsme tady probírali tu šatnu o půl odčase, jako. A on říkal, že jako kluci, tak kamarádi, tak teď víte, že jim tu kuličku musíte vzít spíš. A tak,
jak to je ve skutečnosti? Prostě přijdete, asi je tam ticho, po pauze, víte, že jako první dvě čtvrtiny se vám úplně nepovedly, určitě ne vaší vinou, ale nepovedly. A teď on přijde a co se děje? Ale opravdu, jako pravdu. No, jestli teda můžu, tak... Pojeb. Já bych tomu trošku něco měl. Ne, to je, když se nedaří, tak je to pojeb. A když se daří, tak je to pojeb i tak. To je... A neposlouchá. AJ, rozumíš, co je pojeb? Do you understand? No, I don't know what they were. Pojeb. AJ to nezná, protože AJ se jenom chválí tady, víš? Hele, ještě mi řekněte tíhu okamžiku. Zajímá mě tíha okamžiku, protože vy všichni, jak tu jste, jste měli fakt jako... házeli jste šesku a byl to jako fakt jako poslední minuty nebo jako pět minut před koncem, dvě minuty, to je jedno, ale věděli jste, že to je jako hrozně důležitý to dát. Ať už to bylo, že jste na sebe vzali trojku, nebo že jste prostě dali někde spole a zariskovali jste, ale museli jste vědět, že to je jako obrovský tlak a ty lidi ještě kolem jak šílej a ještě víte ten trenér a všichni jako... Jako ten tlak musí být obrovský, ale... No, se zeptej. Počkej, já to... Jako atmosféru. Takže... Tak, co? No, já si to dobře já si to neumím představit, že bych jako byl v takovýhle situaci, kdy jako vlastně na mě úplně všechno tlačí a já bych si měl říct, tak normálně to tam hodím a dám koš. To prostě nejde v téhle emoci. Jak to zvládat, jak se to udělá, že to řekneš si, tak jo, tak já to vemu na sebe a zkusím to za tři... Buď to jde, nebo jako úplně v prdeli, jako. Tak pojď, jeden po druhým, chci vědět od všech. Ale takhle, my to máme asi stejný, jako já když přijdu na hřiště, tak jako když ty přijdeš sem. Takže tady třeba přijdu trošku nervóznější. Já sem chodím jako úplně bez přípravy, to je za prvý. Za druhý, jakoby trošku... Jako nemusíš to říkat, to jsme si všimli. Za druhý, jako trošku nalitej. Takže bych to úplně nesrovnával. No. Hele, uvidíme, jestli ti prodloužíme smlouvu, ty vole. Já už nepotřebuju. Já jdu od pondělka k basketbalistu. Já si myslím, že s tímhle přístupem jako velice dobře zapadneš. Tak pojď, řekni mi, co se v tvý hlavě děje, když to jdeš hodit prostě. Když slyšíš ten... Tak můžeme vlastně vzpomenout na ten finálový zápas v Opavě, při kterém už jsi měl jako přetrhaný různý vazy, ty vole, a stejně jsi tam hrál. Měl jsi v sobě půlku lékárny. A za posledních pět minut se dal asi 74 bodů. Já jsem bohužel statisticky nedohledal, jestli nějaká podobná situace byla, že by někdo za takhle krátký časový úsek dal tolik bodů. Nebylo jich teda 74 bodů, asi 20. No ale kolik padlo? 6 trojek? Nebo 7? 6? 5? No mně to připadlo jak 12. To je jedno. Tak co v tu chvíli, jako, to si řekneš, ale už jako na tom nesejde, prostě to tam jako nahážu a když to vyjde, tak to vyjde a když ne, tak to nevyjde. No tak s ním do toho nejde, že jo, ty prostě vezmeš první, ono to tam padne, přijde druhá, ono znova padne, tak pak už si říkáš, už to nikomu přihrávat nebudu, že jo. A oni padali dál prostě, no tak jako pak Mates si to snažil se zahrát na sebe a místo toho, kdyby to vyhodil na mě na trojku, že? Já si to říkám obráceně, tohle první nepadla, druhá nepadla, kurva, třetí musí padnout. No a počkej, a dokáže tě to jako úplně uzemnit, když to fakt jako třikrát zkusíš a třikrát to nevyjde? Jeho ne. Jeho 100% ne. Tebe jo? No, když to jako třikrát nedáš, když říkám, tak jako, už na to seru, vole, zkuste si to někdo jiný. To ne, zase, já říkám si, že už jako do další se jako spát nebudu, když to on se cpe ještě jako do dalších pěti třeba. Ale tak to je mindset střelce, ne? Jako. No, jasně, tak střelec se pozná podle pokusů, že jo? Ne podle úspěšných. Ne podle úspěšných, no. Podle pokusů. To už tam tady před 10 lety říkal Buďa. No ono se to právě říká, ale je to govno, že jo, na tom hřišti pak. No tak, kolik si dal nejvíc letos? 40 bodů? Já to vůbec nevím, jak byl to jistě, nepamatuji. Nemyslím v jednom zápase. Já bych jenom chtěl dodat, že to posloucháme tak každý druhý den v šatně, takže. Kolik byl tvůj střelecký rekord v letošní sezóně? 40. No, tak. Hmm?
You were the one passing me the ball, so what you talking about? Okay. Ty jsi tam nebyl? Byl. Ale nevěřím. You don't remember? Ne, nepamětám. No. And how many triple doubles did this season? Not enough. Nestačí. Not enough. Nestačí. Jo, nestačí. A kolik byly? 20? Maybe 4. 4. Nepočítám to, ale asi 4. Mimochodem, AJ Walton, MVP základní části letošní sezóny. I can't speak Czech, man. To jste se tu sešli, jako všichni pokračujete příští sezónu? Proto jsme tady, ne? Jako nebyly, nebyly, nebyly lepší nabídky, nebo? Nikdo úplně nepřitlačil na pilu. No, ale když si skáčem ty šipky, tak prostě není lepšího týmu, no. Jo. Je to tak. Ono je to jako trapný téma, jo, protože se o tom mluví furt, jakože Děčín má nejlepší fanoušky a tady se nejlíp fandí a tady lidi rozumějí basketu. It's true. Ale... It's true. Very true. Jak to vlastně vnímáte? Jako, a zkuste, jakože hráli jste i v jiných týmech, tady kluci Nymburk, tak... Co skoro končíme? Liberec, Svitavy, Spojené státy, AJ hrál Polsko, Slovensko, nějaký Balkán tam byl, že jo? Filip teda ne. Myslím, jako mezi Liberec a Svitavy dal Spojený státy. Tak Matěj jednu sezonu strávil ve Spojených státech. Tak to okay, prostě řekl. Dobrý. Aby jsme měli jako ten rank toho, co hodnotíme. Takže jaký jsou děčínský fanoušci? Děkuju za odpověď. Tak já přemýšlím, že jakože furt mluvím, tak já to nechci nechat někoho jiným taky. Tak já nemám s čím srovnávat, jako jo. Já jsem 9 let v Děčíně, takže... Ty jsi v pohodě, tady je to v pohodě. Mně se to tady líbí, jako fanoušci nejlepší, ale ať můžete někdo jiný porovnávat. So how are the fans in Děčín, like compared to other states? It's hard to compare, or...? No, it's great fans here, like in other places. Smaller, but... Still the same, you know, great that's not, fans. That's not what they want to hear. Best fans I ever played in front of. Yeah. Sorry. Mně se jenom líbí, jak víš, jak se podíváš na ty lidi a ty vole, řekni, že jsme nejlepší, řekni, že jsme nejlepší. No, they was waiting on that. Proto jsem říkal, že to je trapná otázka, ale tak je to potřeba říct, jo. Matěj, pojď. Jste nejlepší. Yes, ty vole. Pomyl, kdybys to měl srovnat třeba s tím Nymburkem. Už tam asi nepůjdeš, můžeš v pohodě mluvit. Takhle, tam je to trošičku jinak, tam se chodí jako z povinnosti. Jak jo, že ty lidi musí. Jsou placený, aby šli fandit. No v podstatě skoro. Okay. No, jako nemá tak... to k tomu daleko. Ne, tak tam samozřejmě, jako ty lidi si zvykli na to, že se tam prostě vyhrává. Tak koho by to bavilo, že jo, když jako, to je takový to jako typuješ, jestli tam vyhraješ o 8 nebo o 20 nebo o 30 a jdeš domů v podstatě s žádnou emocí a jako není to žádný zážitek, no. Proto samozřejmě občas musíme prohrát, aby to ty lidi bavilo, že jo. Jakože se to udělali napínavý, ale. Třeba s Hradcem, že jo. Jako ty poslední zápasy, to kdybych chtěl vymyslet jako nejvíc komplikovaný a napínavý zápas a chtěl bych ho napsat jako scénář, tak to nevymyslím tak, jak se to stalo. Jako. Tak Ladis nás poprosil, tak my jsme dělali, co jsme mohli, že jo? Jo. No, to je spíš otázka teda tady na AJ a Pomyho. Jak to bylo složitý to finále vlastně sledovat z pozice až na ten začátek prvního zápasu, nebo vy jste v tom prvním zápase se snažili hrát, ale... Moc to nebylo asi příjemný pro vás. Jaký to bylo pak sledovat ten zbytek toho finále? Už jste nemohli a věděli jste, že ta Opava má najednou navrch. Tak to jsem si rozhodně neříkal, že by měla nějak navrch, jako, ale... Ale byl jsi zraděnej. No tak nevím, jestli jsi sledoval třeba sázkový kurzy? No, trošku se to změnilo, no.
Ale já to takhle, tak samozřejmě, tak jako člověk celou sezonu jako nějakým způsobem dře pro to, aby uhrál nějaký dobrý výsledek, ten se uhraje a pak ta odměna je v podstatě celý playoff a největší odměna v podstatě finále a jako ve chvíli, kdy člověk vypadne z toho a ztratí tu šanci jako vůbec hrát, tak to je, jako z toho je těžko prostě, to se nedá jako popsat, to je to, co, kvůli čemu celý rok člověk dře, tak je prostě v hajzlu, no. Hele, a můžete si na sebe vsadit? Ne. Jak, kdo to jako ví, jako přijdu do Fortuny, do Teska, prdnu tam jako litr na Děčín, co je? To jde to nebo nejde? Já nevím, já jsem v životě nevsadil na nic, takže... Ne, nemůžou to dělat samozřejmě, ježišmarja. Můžou. Nemůžou. Bych to dělal. Tak až budeš hrát, tak to musíš zkusit. Jo, vlastně já začínám v pondělí. Tak já půjdu hnedka v sobotu do Fortuny. No počkej, hele, hoši, je to vaše zaměstnání, je to váš job, full-time job, tak kolik hodin týdně... Dobře, jdeš anglicky. Full-time job, yeah, you know, ah, cool, respect, motherfucker. Hele, poslouchej mě. Poslouchej mě. Listen to me, yeah. Full-time job, you know. Kolik hodin týdně trávíš, hele? Kolik hodin týdně? Nebo denně, já nevím. Zase já? Já nevím, tak jsi tady nejblíž, tak to pošli dál, jestli nechceš. Filipe, kolik hodin týdně trávíte v hale? How many hours we in a no, týdně. Yeah. In a week. In a week? Yep. In a week. It's hard to calculate. It's a lot, thank you. Yeah. Ono záleží, že okolo se ptáš, jako. No tak to právě... No, takhle, to, a vy to máte jinak. Jo, to, každý to má jinak, jako trošku. Jak to? No, tak to není fér? O tom se mluvilo, že? Já jako, vím, ale že, tak není to jako... Třeba, já nevím, tak řekněme, že trénink trvá 2 hodiny, když budeme počítat od pondělí do pátku, ano. Nějakých 10 hodin, tak třeba my tam jsme nějakých 10 až 12, jakože máte řekněme. Jeden trénink denně, nebo dva? Víc? Máte jeden. Mluv za sebe nejdřív, jo? Well, no, tak to musíme si postupně asi. How many times you practice a day, because me, I'm practicing twice sometimes. Twice? No jasně, jako AJ ten je třeba za ten týden třeba 20 hodin v té hale. Potřebuje jako pilovat ještě trošku něco? No. A vy ne? On potřebuje přihrávky pilovat. He said you need to practice more than the others. Yeah, I do. It's normal. Pak máš třeba takovýho Táje, že jo, který za ten týden byl tak 3 hodiny. A to počítáme včetně zápasů. A to není, to je, typical American. To je takhle zhruba no. Trénuju taky. 3 hodiny týdně na PlayStationu. Někomu to stačí. No počkej, takže jak vypadá váš den basketbalisty, jako v týdnu? Prostě když je normální sezóna, hraje se jako středa, sobota třeba, tak co se děje v pondělí, co se děje v úterý? Prostě ráno vstanete, jdete na někom na snídani, jdete na 2 hodiny na trénink, oběd. Ty vždycky ty ne, otázky rovnou zodpovíš. No ale já čekám kdy začnou odporovat. Jako. Takže furt si to myslím dobře. Oběd, odpoledne co už? Když jste 2 hodiny dopoledne, tak co odpoledne? Tak pak už jsi unavený, pak už nic neděláš. Ne, jak ne. Kdo samozřejmě, tak jako je to daný prostě... Ale jako někdo už nemusí, jako že jdeš jako 2 hodiny dopoledne. No tak pomáte se, vy to chtít nemůžeš, že jo? Proč ten už má svoje ostřílený, ty už jako víc nepotřebuje. Hotovo, jo. No, padla. No takže... Jasně, tak jako mě nikdo neplatí za předčasy, že jo. And that's your pondělí, jako jo. Prostě jdeš fakt na 2 hodiny dopoledne a třeba už pak nemusíš. Tak ono záleží, jak se cítíš, že jo, v jakýsi fázi. Ty vole, jak se cítíš. Makat, ne, basketáci. Co úterý? Dopoledne 2 hodiny a pak už nemusíš. Který většinou bývá kratší. Že? Kratší! No, protože ve středu je zápas. A ve středu je zápas, to už tam nemusí být. Já bych chtěl ještě říct k tomu pondělku, aby jsme se vrátili k těm 2 hodinám. To ještě jako je takový, že si tam jako hodinku vystřílíme a pak si jdeme do regy na hodinu ještě. Tak já se vlastně už těším na pondělí. Netrénujeme, jako co? Chceš jim něco vzkázat dozadu? No. Ne, právě, že jako dobrý. No tak takhle, asi očividně nám to svědčí. No počkej, a tak... Jako na to, jak málo trénujete, je to docela dobrý. A proč máte v halu posilovnu? Kdy chodíte do posilovny? Vy chodíte běhat? Kdy chodíme do posilovny? Jeho se prosím vás zeptejte. Já jsem byl včera. Včera v dubnu a pak o Vánocích. Filipe, prosím tě.
Ty jsi taky rozumnej. Nemluví, no. Já koukám, že tady ještě trenér, takže já taky trénuji dvakrát denně. Dvakrát denně. A ten trenér u toho jako nemusí být nutně, jo? U vašich tréninků, nebo jo? No on většinou je. Většinou je. Když jako na ty večerní tréninky, ty jsou dobrovolný, tak občas jako se takhle jako prosmykne tam na té tribuně a člověk hnedka zbystří a začne střílet, jo? Takže. Nebo už to právě povýšil na vyšší level, že on už tam ani nechodí a už říká jenom dole, jako ten, kdo dělá hlídá halu, tak jim říká, ať mu to pak nahlásí a dělá čárky, kdo přišel a kdo ne. Má hlídacího psa. Ty, to je dobrý, viď? Ale ono to není jako i záhul, jako. Mě začíná mě to bavit. Se pořád chystáš na tu kariéru, ono ti to přejde, ty vole. Ti říkám, že musím nějak využít tu vejšku. Jako, tu školu myslíš? Ne. Tu taky nemáš, ty 160, vole. 160 mám dva, nebo? Jakože bych mohl masít do lejtka, kuku. Přihře. Hele, tak zpátky k vážné práci. Když začala tahle sezóna, tušili jste nějak, nebo bylo cítit z toho týmu, že by to letos mohlo být třeba lepší než těch dvou předchozích sezónách, nebo to prostě jako necítíš na začátku? Já si myslím, že jsme to věděli. No takhle, ono po těch předchozích sezónách to asi nemohlo být takovou moc horší, takže už to šlo nahoru. A jak moc byl ten AJ, jako, protože říkal trenér, že AJ byl ten, co to jako spojil vlastně, je to pravda? Jako, ne, to pravda? Vůbec to není pravda. Ne, vůbec. Jím to určitě není, takže tady bych to nehledal. Tady o svini nezavadíš, ty vole. Takže zapadneš prostě. Já musím teda říct jako jednu historku s AJM. Povídej. A Matěj povídá historii. A to vlastně byl úplně první den, když AJ přišel jakoby do šatny a proběhlo takový to klasický, jakože jo, čau brácho, vole, jak se máš. A zrovna se začal řešit jakoby nějaký rituál po vítězným zápase, jakoby co se dělá nebo nedělá. A AJ se ptá, jako to děláte jako po každém vyhraném zápase, jako jo, a tak jako nad tím trošku jako kroutil hlavou, nevím, jako jestli se mu to nelíbilo. A říkám, neboj, jako loni jako, jsme to moc nedělali, jako my jsme... ono zase těch vyhraných zápasů tolik nebylo. A AJ tehdy, ten první den, co přišel, tak řekl, kluci, to se změní, letos jdeme do finále. Fakt? Takže vlastně hnedka, jako když jsme byli v tom finále, tak jsme na tuhle jako situaci vzpomínali, že ten AJ to jako fakt řekl a fakt jako možná on na začátku té přípravy byl jediný, kdo tomu fakt věřil. Ale dokázal jako nás všechny takhle jako strhnout. Jo, ty jsi tomu taky věřil, jasný. Jako, jo. Já taky. No ne, tak, ale ty jsi tehdy jako říkal, já sem přijdu, až se dostaneme do finále. To jsi říkal. No. Jakože já jsem říkal, po tom, co jsem tě sem pozval accidentally, jakože že jsem tě nepozval, že jsi to tak pochopil jenom ty, tak jsem další díl říkal... Mrkáš nebo děláš něco od toho? Tak jsem říkal, po mi tak příští díl opravdu půjdeš, už jako seš skoro legenda, tak to bude v pohodě. A ty si řekl, ne, až když se dostaneme do finále. A letos jste se dostali do dvou. Tak nám řekněte... Jakože přijde ještě jedna pozvánka. To už byla voda. Co na tom nechápeš? Hele, AJ, tak nám řekni, ty jsi takový, jakoby, že to víš dopředu. Příští rok teda vyhrajete? Příští rok? Next season? Next season. You'll be a winner? We gonna be again. Like a winner? Yeah. Really? Yeah, naprawdę. Okay. Okay. No problem. So you, after you will win next season, you will come back
better than I was this year. So this is the second, jak se řekne, pozvání. Second chance. Invitation, díky. Second invitation for next year, if you will win. Got it. No ale tak tyhle ty poháry, to je jako, musíme si to pořád říct, jo, že malinko jako smutek, mohlo to být lepší, mohli jsme... To je taky pro nás? Jako ty drzy, ne? Jo, to si můžeme pak vzít. Jak chceš, ale v pondělí ho musíš přinést. Jo, jasný, na trénink, já vím. Ale stejně letos nejúspěšnější sezóna v historii klubu, takže pár úspěšných sezón už ten klub zažil, tak jaký to je vlastně být součástí toho týmu, ještě v kontextu toho, že ty dvě předchozí sezóny nebyly dobrý a teď najednou výhra v poháru, první trofej v historii klubu, finále po delší době, smolný druhý místo, ale pořád skvělý. Jaký to je být u toho a vědět, že už budete navždy zapsaný někde a bude se tady na vás vzpomínat? Filipe. A to je moc dlouhá otázka, jsem poslouchal jen druhou půlku. Dál. Ne, tak samozřejmě je to speciální. Já teda jako vtipně říkám, že já jsem byl ve své kariéře častěji ve finále, než nebyl. Já jsem tady 9 sezón a 5krát jsem byl ve finále, takže pravda. Teoreticky pro mě jako více mě průměrná sezóna, že jo? Ne, ale... Ale to se to prostě fakt jako speciální tím, že jsme vyhráli ještě to zlato z toho poháru a jak si prostě říkal, je to historická sezona a všichni se to zapíšeme nějakým zlatým písmem do historie a jsem velice rád, že jsem to mohl být. No, mě ještě zajímá, jako, můžu, jako nebo ne? Mám ne, tak možná ještě jsme chtěli odpovědět od jiných hostů, ale klidně povídej. Tak pojď dál. Chcete k tomu ještě něco dodat, Matěj? Co to je, co je ta otázka? Dobrý, tak to je tak na tak mluv. Je tak na čtvrhoďky. Zopakuj to, rychle, dělej. Jestli jsi rád, že jsi tady a vyhrál jsi něco. Jo. Jsi prostě rád, vyhráváš nebo ne? Ne, tak samozřejmě, že jsem rád, že jsem tady. Díky! A že jsme vyhráli, takže jako kdo by nebyl, ne? Tak asi nebudu nasraný, že ty vole. Děkujeme. Pomiň, jsi rád, že vy jste vyhráli. Moc. Díky! Ne, hele, mě zajímá opravdu ta psychika, protože vím, že ještě se k tomu vrátím a možná jsem jako dlouhej zbytečně, ale to mě to fakt zajímá, protože jako tělo trénujete, dobrý střelba tohle, ale mě zajímá to, co je v hlavě, ten tlak, který je na vás obrovský kladený, jako co tě přiměje k tomu, aby si řekl prostě, když házíš tu poslední koš, já budu v klidu a hodím to. Řekni mi to, co se tam honí v té hlavě, když prostě všichni jako pojď to a ty jsi tam sám chudák a teď to musíš hodit. Co tam je v té hlavě? Myslíš na to, že to musíš dát, že když to nedáš, tak průser, když to dáš, tak budeš hero, jako, co se tam děje, nebo máš vypnuto? Já už jsem, mě teď nazvali v televizi veterán. Jak to? Jako věkem, nebo zkušenost? Já jsem tě nazýval veteránem už asi 3 roky zpátky. No, a vidíš, ještě pořád jsem tady. Řekni mi, co se děje v té hlavě, když házíš ten koš? Ne, hele, tak to už to házím nějaký pátek. A v tu chvíli samozřejmě jako přemýšlíš nad tím, jako co se může stát, že jo? A jako v tu chvíli to se snažíš absolutně vytlačit a jako přemýšlíš jenom nad tím prostě, zrovna jako konkrétně 6, tak to je prostě, to je jenom o hlavě, jako, to o ničem jiném není. To je prostě jenom mechanika, kterou máš milionkrát vyzkoušenou, milionkrát vystřelenou a tam prostě je lepší nad tím podle mě nepřemýšlet. Jako tam děláš automatismus, který máš prostě zajetý, který máš naučený a přijdeš prostě hodíš. Jako nesmíš přemýšlet nad tím, že tamhle stojí nějaká holka a točí pod prsenkou nad hlavou, a nebo že prostě tam stojí nějaký kluk se žlutým tričkem, sundá si ho a takhle s ním točí jako za košem. No, že jo? Ale prostě máš koš. Takže nevnímáš ty lidi, kteří na tebe koukají v televizi, že jako jich je strašně moc, jako strašně moc. Televizi vůbec, jako to, ty tam nejsou, že jo, takže to jako... Takže prostě ty to úplně vytlačíš, jako. No, ale jsi jenom ty a koš a hlava. Tak ano, může se stát, že nedáš. Tam to už je nějakých procentech, jo, samozřejmě. Ale když musíš, tak musíš prostě, no. Tak... Já třeba když jdu na křiště a střílím ty 6 a nikdo tam není,
Tak se stejně cítím trochu pod tlakem. Že mi je blbý, že to nedám. Takže jako vlastně zvláštní představa, kdyby tam třeba seděli tři lidi, já jsem úplně v prdeli, že jo. Který by si mě ani nevšímali možná, jenom by tam byli. A jak na vás ty lidi fungujou? Jako čím víc lidí, tím víc dobrý? Nebo jo? Ale pro mě to je jako fakt hnací motor. Jako, fakt? Opravdu. Jako že to děláš jako svým způsobem i pro fanoušky? Jako větší části nebo víc pro sebe nebo jak? No jasně, děláš to jako pro ty fanoušky, že jako když si vzpomeneme na tu sezonu jako toho covidu. Covidu, když tam nikdo nebyl? Tak to bylo strašně těžký hrát v těch halách, jako když tam nikdo není, jsou tam jenom ti lidi z toho stolku, ti trenéři teďka jako bohužel slyšíš všechno toho trenéra. To je ono, no. Ale takže přece jako jenom ty emoce jako jo, nejsou takové, jako pak asi když si do toho dostaneš nějak už, tak jako samozřejmě chceš vyhrát všechno, ale když tam jsou ti fanoušci a ty prostě dáš koš a ty si můžeš otočit do toho hlediště, vidíš, jak ti lidi stojí, jak prostě řvou, tak to tě prostě nakopne, tě namotivuje. Hele, a máš takový to, když se jako, když dáš ten koš důležitý a teď se jako strašně raduješ a teď se koukáš na toho trenéra a jako trošku se stáhneš, vole, aby to nebylo moc, aby si nemyslel, jo, že si myslíš. Stalo se, to bylo. Zrovna playoff s Ostravou, celý zápas jsem hrál hrozný hovno, jako jo. A teďka tam na konci jsem dal trojku, docela důležitou, a běžel jsem zpátky do obrany a jako neodpustil jsem si gesto jako směrem k lavici Ostravy, kdy jsem jako takhle, víš, na ně ukázal, jako, že ať jsou ticho. A najednou hrozná bomba ze zaru. Trenér, ty vole. Co děláš, ty vole, vrať se do obrany. Takže jako jo, ale musíš dávat pozor, no, jako jestli se ten trenér jako dívá, no. No a to vlastně, možná ne všichni to vědí, ty jsi z Ostravy. A jsem, no. To musí vědět každý podle mě, jako. Minimálně tak jako je to trochu slyšet, Baník, pičo. Ale ty jsi v té Ostravě relativně dost, ono se říká, když jako jedeš do týmu nebo do města, kde jsi jako vyrůstal, tak třeba ty emoce tam tolik neprojevuješ. A já když jsem koukal na ten zápas, tak ty se projevoval docela dost a hecoval se i ty fanoušky. Oni pak jako měli i s tebou nějaký problém. Podle mě i ti potom rodiče něco říkali, jestli se na to nechceš vysrat a tak dál. Jaký to je? Je to náročný, no, někdy. Jako třeba po nějakém zápase s Ostravou za mnou přišla moje mamka. A řekla mi, že kdybych nebyl její syn, tak jsem asi její nejmíň oblíbený hráč. Fakt? Jo. Takže samozřejmě snažil jsem se nějak jako... jaký to pak je? A to ještě tvůj brácha navíc hraje v Ostravě, teďka tam snad podepsal novou smlouvu. Jo, jo, jo. A jaký to pak je u té nedělní kachny, když se sejdete u oběda? No, ale bavíte se, nebo... No, ono to je asi jako náročné pro ně, protože... Pro rodiče. No, pro rodiče, pro bráchu, protože já jsem takový, víš, jako, že si neodpustím jako něco, jako rýpnout podobně, jako to po mě může potvrdit. Takže já jsem teda ještě po sezóně teďka nebyl v Ostravě. Radši. Nevadí asi. Radši. Jedu tam až příští týden a hrozně se těším, protože my jsme s bráchou měli uzavřenou sázku, že ten vlastně, kdo to prohraje, to čtvrtfinále, tak bude muset zorganizovat jako a zaplatit večeři. Takže se strašně moc těším, protože si ho strašně vychutnám. Takže je to těžký, no, ale jako je to všecko už jako v přátelské atmosféře. No. Horší to bylo třeba v sezóně, když jsme hráli třeba v Ostravě, tak já jsem jel třeba už den předem, abych viděl rodiče a podobně. Spal jsem u rodičů a samozřejmě klasicky, tak co, bracha, ty vole, zítra dostanete, co? A mamka mi říká, neříkej to, vždycky, když to říkáš, prohrajete. Mami, prosím tě, se na tu Ostravu podívej, jak vypadá. A pak jsme vždycky prohráli, no. Tak... Ne, no, ale takže jo, jako je to specifické pro mě hrát proti té Ostravě. Na jednu stránku si to užívám, na jednu stránku je to strašně svazující. A nevím, jako... Tak příští sezónu to bude pokračovat, každopádně. Příští sezónu to bude pokračovat, jako asi, jako pokud na tu Ostravu zase narazíme v playoff, tak si neodpustím ty gesta, učiním.
a snad mi to jednou odpustí, až mi bude 37 a budu se tam chtít vrátit. Takhle, Ostraváci nejsou moc temperamentní, takže určitě nebude žádný problém. Myslím, že budou moc rádi. Hele, nemůžem si to odpustit. AJ, moc lidí tě neslyšelo mluvit česky, ale ty dobře rozumíš. Jo. A podle všeho i docela umíš mluvit česky. Ne. A co třeba v češtině, jaký slova používáš? A už bude skoro 10, takže... Co říkáš? No. How are you? Jak mu říkáš? Subaru? Motherfucker? Jak? Můj Ostrava Pizza. No. Pizza. Jo, jakože Ostrava, jasně, no. No, no. Nemá mozek. No. Ale nemá nebo. Nemá nic tedy. No. Ale pohodě, klud. Pohodě. Jak říkáš Filipovi? Filip je lepší. Lepší. Tak jako je fakt, že to slovo, který jako říkáš jo. Používáme ho. Často ho říkáme. Co? Hlavně ty. Já ne. Já ho moc neříkám, ale já používám jiný výrazy pro tu Tak věc. V Ostravě to jede třeba hodně. V Ostravě to asi jede, no. Co to slovo? Ne, vole, mi to piču vůbec neříkám. A je to tam zas. Ne, vole, mi to piču vůbec neříkám. No, hele, jaký jsou vaše plány teďka na léto? Teď budete mít nějaký volno, tak jak vypadá? Říkali, jako... že máte strašně dlouhý volno. 10 dní nebo takhle. Tak a připojil se v ideální chvíli, si myslím. Teď máte volno. Teď máme volno. Teď máte volno. A teď bude delší volno, ne? Trochu. No, já myslím, že to tady zaznělo už, jakože teď máme jako nějaký... Máte do půlky července a pak máte Indivindy nějaký plán, ne? Jak máte? They do. I'm free. Máme. Máte. Jo, já máme. Jo, no, my máme. Musíš se to naučit. Od půlky července máme individuální plán, Kubo, jestli by se chtěl nějak zeptat, jako jak to bude dál. Já už jsem jako s ním a u ní, víš jak. Já na to bych no, Kuba už je spocený, že budu muset ty šestky střílet. Jako na balonci nešáhnu, ale jsem s ním. Tak takhle, já třeba se šestkama nemám problém, že jo, jako... Já jsem, to je vlastně, to jsme možná neřekli. Když byl covid, tak jsme s Tomášem Pomykálkem natočili video, kde jsme spolu soutěžili ve střelbě. Bylo to vyrovnaný hodně a já už nevím, o co jsme se vsadili. Podle mě, že kdyby... Ty jsi tam nebyl. Já jsem tam byl. Že to bylo vyrovnaný, právě jsem říkal, že ty jsi nemohl. Jako. Ne, ono to skutečně bylo vyrovnaný, já to pak řeknu proč. Ale podle mě, kdybych vyhrál já, tak ty si musel nosit 24 hodin spartanský dres nebo něco takového, ne? No a ještě jsem s ním musel chodit po náměstí. Jo, no, něco takového. Jako abych neseděl doma s ním, že? No a kdybych prohrál já, což se stalo, ale nikdy se to nestalo, potom tak to bylo co? No já furt věřím, že se to stane. Podle... No tak asi se na to dojde. Stane se to určitě, že jsem to prohrál, že jo? Akorát no, tak to... samozřejmě všichni, kdo přijdete na náš zápas, bude to se samozřejmě určí, že jo, všichni to budete vědět, tak Kuba vás bude vozit výtahem a do horního patra a při každém, kdo nastoupí, tak se vás bude ptát, kam to bude. Jak se to jmenuje ta pozice? Lift boy. Lift boy. Ale teda ono to ztroskotalo na tom, že jsem měl mít takový ten klasický obleček s těma, akorát oni ho, jako já jsem ho nesehnal v té velikosti. Takže... Tak kluci, ještě na závěr. Řekněte nám, jak se těšíte na dokument a jestli vás to nějak obtěžovalo, jestli ten ladis tam kolem vás běžel, běhal, anebo jestli se na to jako spíš těšíte a jste rádi, že tam byl, anebo co? Jak se těšíte? A bylo by to příjemný? No, my jsme to ještě nevěděli, tak nemůžu říct, jak já se vím, na to těším. Ale běhal kolem vás a ne, ptal se vás a byli jste někde natáčet a takhle. Ne, jako ladis, já musím říct, že to byla
Skvělá zkušenost, úžasný člověk. Já jsem hrozně rád, že s náma tohleto celý absolvoval, protože opravdu tomu byl oddaný jako od rána do večera. A my jsme samozřejmě ani půlku času z toho, který u toho strávil, tak prostě jsme ani o tom nevěděli. Ale seděl s náma na cestě do Opavy, na všechny zápasy, prostě jezdil, přijel do Ostravy, protože byl zrovna poblíž. Prostě neuvěřitelné, jako prostě trávil s náma veškerý podle mě svůj čas, jako zapojil do toho vlastně i rodinu celou. Fakt jako úžasný a já nemůžu říct, že by kdekoliv někde jako překážel nebo cokoliv takovýho, prostě člověk o něm ani nevěděl, takže my jsme se chovali jako podle mě naprosto jako přirozeně a on do toho nějakým způsobem nezasahoval. Samozřejmě nějaký rozhovory jsme udělali jako mimo a takový, ale prostě jako fakt perfektní, takže já se na to strašně, strašně těším. Budete všichni na premiéře toho prvního a druhýho taky? Všichni? Můžete? Já nevím, jsi říkal, že už to je vyprodaný. Ne, druhýho ne. Prvního jo, ale druhýho ne. Tam jsou ještě místa. Ale budete tam všichni. Můžou vás vidět lidi. Asi jo. Už máte někdo lístky? Asi tam budeme. Yes. Zatím ne. Tak se uvidíme. Zatím ne. Tak. No tak jestli je nemáš, tak na prvního už je neseženeš. Každopádně se uvidíme po prázdninách, hoši. Je tak? No, já nevím, jestli mám správné informace, já bych to měl nějak jako uvádět, tu premiéru, takže tam spolu zase asi budeme mluvit, to bude hezké. Jako, že jste mě vyautovali, nebo už jsem jako za hráče? Ne, původně to bylo domluvený s tebou. Ale 7. srpna ti začíná nová sezona, kamaráde. Ladí, spotřebuju tam střihnout nějaký jako snímek, jenom abych tam už byl jako mezi hráčema. Takhle, abych ti odpověděl, jestli jste tě vyautovali, nebo jestli tam budeš za hráče, ano. Já mám nějak, jsem si koupil 18. řadu. To je pravda, ty takže tam budu taky. No, tak pánové. Děkujeme za vaši práci celoroční, celosezónní. My jsme si to hrozně užili. Byla to neskutečná jízda. Konečně nás někdo pochválil. No, hele, hoši, byla to neskutečná jízda. Předvedli jste něco, co jsme ani jako netušili, že ve vás je. Já to tušil. Buď ticho. Mělo to asi úplně všechno, co basketbal má mít. Takže moc krát děkujem a jsme rádi, že s váma prožijeme další sezónu. Dámy a pánové, hráči Bekár Mexičín, Filip Kroutil, AJ Walton, Matěj Svoboda, Tomáš Pomykále. Děkujeme moc. A byli tady s námi také Tomáš Greppel, je tam někde. Pojďte k nám. Kuba Důra! A Lukáš Houser! Kde je Lukáš? Lukáš Houser je někde schovaný, ale... Takže ještě jednou moc krát děkujeme, že jste přišli. Vám děkujeme, že jste přišli. Nejpozději se uvidíme 1. září, 2. září na premiéře. A hlavně můžeme... dneska tady na afterparty. A můžeme ještě? Yes, jo, děkuju, jste dobrý. Takže moc děkujeme, uvidíme se na baru. Zatím dobrou.